Hlavním partnerem dakarských podcastů je značka Ivar CS. Takže dobrý den vám přeju, nejsme tady nikde v poušti, v bivaku, nejsme nikde u trati, normálně jsme v umělým, pěkným, krásným studiu, čistým, bez prachu, bez deště loni. A mám tady Martina Michka. Čau, chluku. Ahoj, ahoj, zdravím vás všechny. A doufám, že se to dneska teda užijem. No jasně, máme víc ale, času. Ale prosím tě, doufám, že se trošku bude prášit, protože jsem nesvůj, když sedíš něčem takhle jako fakt krásným, překrásným. Musím no tak já jsem se snažil to navodit, tady jo? To prostředí trošku. Nemáš tady trošku, aby jsme si po sobě malinko ten písek hodili, nemáš asi nic. Jo, že bych kluku jako ještě práh, ventilátor, jo. Aby jsme si připadali trošku jako atmošku, jo. Je to takový jako no, tady, no, když hele, to vezmeš, tak jako taky... musíš občas kouknout, jo, tady jako 200. Knížky. Hezky. No, snažil jsem se. Pěkný, moc pěkný. Hele, řekli jsme si, lidi to chtěli, že prostě jako rádi poslouchají něco v autě, rádi kouknou tam na YouTube, prostě na nějaký podcasty. Říkáme, je doba podcastů, jdeme do podcastů. A myslíš, že rádi poslouchají tebe a mě? No, jasně, určitě. Zkusíme to teda aspoň. Ale je to premiéra, tak uvidíme. Třeba to bude jeden první a poslední díl. Děkuju, že je zrovna se mnou. A je s tebou, ale. Takže máš to privilegium. Prosím tě, prosím vás, koukejte na tenhle stejný díl. A hrozně... Ať má Míla chuť natáčet další. Jo, a pak až za rok se tady zase potkáme a řekneme, je to 138. díl dakarských podcastů. Tyva, to by bylo hezký taky, no. To tak to ti přeju, no. Hele, tak jo, takže jsme začali z vesela. Nicméně na Dakaru vždycky máme ty 2-3 minutky, zhodnotíme nějak etapu, řekneme nějaký vtip, ale ono... To je hodně rychlý, teda 2-3 minutky. No, ne? Tak, no, tak... Může být rychlejší, i rychlejší jsme teda. Jo, tak je to pravda. A občas se zakecáme, viď, a má to 10. Ne, tak já jsem si říkal, že vlastně jako my tam pořád řešíme vždycky ten aktuální Dakar, řešíme ty aktuální věci, co se ti staly ten den a tak, ale vlastně jako nevím, jestli jsme si někdy pokecali o tom, jak ses k tomu vůbec dostal na Dakaru, k tomu jsme se nikdy nedostali, že na to není jako čas na Dakaru. Hele, tam bohužel na to není čas, tam když si to vezmeš, nebo ty máš takový jakoby zvláštní dar na tom Dakaru, jo, že vždycky si vlezeš, vždycky když přijedeme a člověk ti neřekne do toho telefonu, když tam nám vrazíš normálně do té kuchyně, tak ti neřekneme, protože nevíš, že si natáčí, nenatáčíš, ne? Uh-huh. Tak ti nikdo neřekne, hledí do prdele, Mílo, prosím tě, teď prostě není ta správná doba, ne? Protože nevíš, že se to tam pustíš, ne? Víš, že na tohle mám taky cít, jo, že když vidím, že máš, řešíte nějaký průšvih, tak vám tam úplně nevlezu. Ale já si myslím, že zase to je na druhou stranu fajn, že aspoň my nevíme, jestli nás natáčíš nebo nenatáčíš, to tam pustíš nebo nepustíš, jo? Takže ti hned ti neřekneme, hele, Mílo, 5 minut nám dej, jo? A to je zase na druhou stranu, musím říct, že je prostě tady tyhle ta tvoje práce, co děláš a ten přenos těch videí, tak si myslím, že to je to autentický, co tam je. Jo? Hmm, tak to je nejčastější věm od těch lidí, že jo. A děláš to dobře. To je takový, to je, kdyby jsme tam byli. No jo, to je vždycky úplně taková ta první věta, co ty lidi z toho mají, ten feedback, to je no, jako jasně. Super. No. Takže jakoby na druhou stranu musím tě jakoby v tom jako pochválit, že byť to je někdy, řeknu i pro tebe, někdy si řekneš, ty nevím, vím, nemám tam jít, pošle mě, ale tak já tam přijdu Riskuju s foťákem, já už tam přijdu s foťákem, ahoj, čau, točím a už tě nepošleme nikam, už nic, už jo? Nic, už jdeme. Ne, tak jasně, dobrý. Jsou ty chvilky, když vidím, že tam něco řešíte, že jasně. Jo, interně, že se něco nepovedlo, že něco na motorce, tak vždycky si počkám, víš, jako najdu tu správnou chvilku. Jo, jo, jo. No, tak samozřejmě, To jsou ty bezprostředníci. Ano, a teď tady konečně máme trošku jako času si pokecat o tom vlastně, jak je jako Martin Michek jako člověk mimo ty Dakary, jak se na to připravuje, jak vlastně vůbec se k tomu všemu dostal. Jo. Tak pojďme něčím začít, třeba asi to vykopněme jako tím, že vlastně jako kdy byl ten bod, kdy Martin Michek řekl, já si pojedu Dakar, jako, nebo chci jet Dakar, nebo jako, jak to tebe napadlo se vlastně na ten Dakar vůbec dostat? Pojďme zpátky, kdy první Dakar 2020, tak pravděpodobně to bylo někdy 18, 19, pojď na to. Vykopnu to tím, o tomhle jakoby jsem se pochopitelně tohle podcast, nejde to tady, aby jsme byli 5 hodin, vykopnu to tím, že jsem sepsal knížku, aha. Martin Michek, Rally mezi nebem a zemí, takže pro diváky všechny, kdyby chtěli potom se ještě do toho
interná, protože tady to nedokážeme probrat úplně tak, jak je to probraný jako tam. Pět hodin na to nemáme. No. A takže ta knížka, myslím si, že se povedla, že je zajímavá. A doporučuji všem, jakoby, kdo mají rádi motorsport, kdo mají rádi sportovní věci, kdo mají rádi jakoby, příběhy. Motorky jako takový. Motorky, jakoby ty sportovní příběhy, protože ono to jakoby, i o tom příběhu je. Jsou tam věci, které jsem měl ze štěstím popsaný, jsou tam věci, které se přihodily náhle, tohle, proč to tak bylo. Prostě ta životní dráha. Jako, no? Životní dráha, není to jenom taková ta knížka o těch, hele, byl jsem tam v Bulharsku, byl jsem první, byl jsem v České republice, byl jsem první. Ne. Jsou tam opravdu i životní ty příběhy z životní kličky, co jsem musel řešit. Takový možná i tam nějaký návod pro mladý sportovce, pro lidi, kteří vůbec nevěděli, jak to bylo interně se mnou, jak to bylo v osobním životě a tedy, Tak je to tam fakt jako popsaný, se psaný. Prosím vás, tenhle podcast ukončíme, přečtěte si knížku. Ne, to určitě ne, ale jenom říkám, že to tam je fakt jako... Máš i jako audioknihu? Hele, vím, že to někdo nahrával, že to bylo jakoby audiokniha nahrávaná, ale pochopitelně v té knížce je plno fotografií, plno obrázků, co ta knížka k tomu dává toho ducha. Jo, a vždycky tak ať uděláme promo, tak kde ji najdem, tu knížku? Hele, všude v knihkupectví. Nemáš ji třeba u sebe někde na stránkách, nebo prodáváš ji i ty? Ke mně, když lidi... Ale je normálně v knihkupectvích, jo? Je normálně v knihkupectví po celé České republice. Jo, vydal to nakladatelství Albatros. Tak jo. Najděte si nejbližší knihkupectví a kupte finále, si Mišákovou knihu. A ve finále, když lidi budou chtít, můžou mi napsat a ještě k tomu jim dám nějaký autogram do té knížky a věnování. A většinou tam ještě jim vždycky takhle jakoby dáreček dávám, kus rollbooku. Wow. Originálního přímo. Tak to je krásný. Hele, dobrý, tak pojďme dál. Tak jo, takže tvůj životní příběh je v knížce, ale pojďme ho tady v kostce teda říct, jakože ty jsi samozřejmě XX kolika, 18, 20 násobný mistr republiky v motokrosu, že jo, v MX jedničkách, až v MX jedničkách postupně. A ten bod, kdy jsi jako řekl ty, že pojedeš Dakar, jestli tě Erwin oslovil, nebo jestli ty si to měl někde v hlavě a jako někde se to potkalo, tak jak tohle vzniklo? Hele, jak jsi říkal, motokros vždycky byla moje srdcová záležitost, dělal jsem to opravdu od malička, přivedl mě k tomu táta, brácha jezdil, viděl jsem to doma, takže prostě tam u nás místo krve byl benzín pomalu. A ještě byla taková ta doba, kdy si myslím, že každý takhle posluchač mi to potvrdí, že byla ta doba těch našich tátů, že v každém baráku nebo v obvarák byla Zetka, byla ta motokrosová motorka, kde prostě kluci blbli. Dneska bohužel je ta doba úplně jinačí. Dneska už to máš od 20 vesnic nějakého motokrosaře, takže už to jako... Tak my musíme taky říct, že vlastně ty nejseš tady pražský Pepík, že jo? Ty seš českobudějovičák, že jo, takže a ještě teda na kraji Budějovic, takže tam opravdu jako v každém tom baráku ta motorka byla. Tady v Praze moc ne, ale na druhou stranu, myslím si, že na těch vesnicích se to asi jako pořád drží, a když přejdu třeba k našim na chalupu nebo něco, tak jako pořád ty kluci na těch fichtlech tam lítají, no. Jo. Takže tam to vzniklo. Je to tak, vzniklo to, prostě byli jsme jakoby takový motorkářská rodina. A vím, že prostě jednoho dne k Vánocům jsem dostal tu motorku pod ten vánoční stromeček a to mi to nastartovalo tu moji jakoby životní dráhu, jo, s tím, že, jak jsem ti říkal, motokros je prostě moje srdcová záležitost, je to moje láska, to mám prostě, je to tak. Jezdíš pořád, že jo? Jezdím pořád a jak jsi říkal, jsem 18-násobný mistr republiky v té naší nejprestižnější kubatuře u nás v Čechách, plus tam byly výsledky 4x mistr Evropy, 2x více mistr světa, kde prostě mistr světa mi... To už nepokračuje, nebo že začnu vykat normálně. Kde teda musím říct, že mistr světa mi utek o 6 bodíků. Jo, bylo to v kubatuře MX3. Kdybych to přirovnal, tak aby lidi trošičku věděli, kam to zařadit. Jasně. Třídu MX3 do mistrovství světa, přirovnal bych to k silničním motorkám, třída Moto 3 taková, jo, protože, a nebo k formulím, třeba Formule 3. Takže protože my jsme měli dřív, protože tato MX3 kategorie už neexistuje do mistrovství světa, už se to stáhlo jenom na dvě kategorie. MX1, MX2. Takže byly přesně tak, byly MX1, bych to viděl, tak to a tam je MotoGP. Tam je to rozdělený jako kubaturově? Kubaturově, ale i tak, jakoby, když si to řeknu, v těch MX jedničkách je dneska ta královská třída, jasně. To bych to přirovnal k MotoGP Formule 1. Jo? Jasně. Potom máš ty MX 2, to jsou slabší motorky, 254 tak. Ne, že by ty kluci byli špatný, to v žádném případě ne, jo? Ale jsou takový moto, když to řeknu,
moto dvojky v silnicích. No, tam bude asi rozdíl i v, řeknu, v nějakých nákladech, že jo? Pochopitelně. Stejně jako je to v té Formule 1, Formule 2, je to jako nebe a dudy, tak prostě tady taky asi bude rozdíl v tom připravit MX1 motorku anebo MX2. Hele, určitě ta meka toho motocrosu je třída MX1, jako meka v silnicích je MotoGP a meka v autech je Formule 1. Jasně. Jo? Takže... No, meka v autech a v motorkách je samozřejmě Dakar. No jasně, jasně. Že jasně, jo? Jo, to je jasně. Jo, ale jako říkám, jo, takhle bych to přirovnal. Jo. A tam mi to teda uteklo, ten mistr světa mi utekl o 6 budíčků. A kolik jich takhle nazbíráš teda během roku, aby jsme věděli, že třeba jich je... Hele, bylo to složený z nějakých 10 závodů. Jako. No, takže ne málo. Ne málo, jako, ne málo. To je třeba 200 bodů, 250 bodů a najednou jako o 6. Přesně tak, no. Ono, když vyhraješ, máš 25 bodů, když seš druhý, máš 22, když seš třetí, máš 20. Jo, takže 6 je fakt málo. 6 je fakt málo. Tak to uteklo, to je jenom pochlup. No, takže to bylo to, ale bylo to zase napínavý, bylo to zajímavý a já si říkám, prostě tak to má být, no. Šlo to krásně, vždycky jsem, nebo ten, když jsem tam začal jezdit, já jsem tam skočil do té kubatury MX1, jsem skočil do těch MX3, jo, a v tu chvíli jsem prostě tam bojoval o ten titul, nebo jezdil jsem tam vepředu a ty první rok jsem byl třetí, druhý rok jsem byl druhý. A třetí rok jsem byl druhý. šlo to hezky. Prostě chybí ten. A no, respektive, asi myslíš, že už je to zatím jako určitě, over the top, jako určitě. Prostě, že už to nejde udělat ten titul. Jo, hele, já jsem nohama na zemi. Tak ty jsi 88. rok, že jo, tuším. Přesně mít tak. Někdy teďko na rozky, viď, na jaře. 23.2. přímo, jasně, takže teď v únoru. Takže to je, kolik je ti, ty jsi taky starý dědek. Jasně, vole, vůbec... Na motokrosu už asi jo, tam jsou ty mladý ucha, viď, ty lítaj. Bude mi 36. Ty nemají zábrany, že jo. Bude mi 36, ne. No a ve finále ten můj jakoby vrchol, nebo takový ten vysněný titul světového šampiona přišel až Baje. Mhm. Tam jsem vyhrál světového šampiona. Takže ty placky máš všechny. Vrtnul jako do toho cross country. No a jak se teda z krosaře stane prostě jezdec dálkových rally, protože samozřejmě jako dřív to bylo spíš enduráků. Mm-hmm. Jo, vždycky enduráci šli pak jako na ty cross country závody a na ty rally raidy až na ten Dakar. A dneska opravdu ta doba je taková, že ten Dakar je jeden prostě dlouhý motokros, že to jsou prostě střelci všichni, takže opravdu se to začalo jako překlápět v nějaký době zhruba těch 10 let zpátky. Ty si do toho vlaku vlastně naskočil až v té Saudské Arábii, co se vlastně pamatuju, že i jako můj první saudský Dakar 2020, tak tam už si vlastně jel. Tak kde byl ten zlom, že jsi řekl, tyjo, motocross už asi tam nemám co dokázat, tam už jsem dokázal, co šlo, kromě teda mistra světa, tak kde byl ten point? Hele, ten point přišel od našeho šéfa, teď týmu, Ervína Krajčoviče. Nebylo to úplně jednoduchý ten point, protože my jsme se o tom bavili o trošku díl, než jsem do toho naskočil. Jo, to byla prostě, když to řeknu teď. Jako lanařil tě delší dobu, jo? Tři, čtyři roky. Předtím. Pochopitelně já jsem v tom motokrosu byl dominantní, ještě jsem viděl tu nějakou ten vrchol, tu špičku, tak jsem si šel za tím svým cílem. Takže jsme se tak jakoby oťukávali, pojď a zkusíme to a pojď tamhle a říkám, jo, uvidíme tohle to všechno, ale věděl jsem prostě, hele, ta meka toho našeho potom sportu nebo tam, co máš tu návaznost, je ten Dakar, jo. Yes. Ale v tu chvíli opravdu jsem byl jakoby na špici v tom motokrosu a měl jsem tam ještě nějaký svoje závazky, nějaký svoje cíle, jo, který jsem si chtěl jakoby dokázat si to. Takže jako Ervín tě jako naťukával delší dobu, jo? To bylo taková jako... Jo, delší dobu. A ty jsi odolával. Já jsem, on věděl, že jako, když do mě ťukne, tak, že neodolám, jo? Že musí ťuknout trošku víc ještě. Jo? Ne, to mě stačí občas někdy říct, hele, a nelíbilo by se ti tohle, a už to tam mám prostě, jo. A už si říkám, jo, to by nebylo špatný, bylo by dobrý. A my máme ještě s Ervínem, dá se říct, vztah, protože Ervín dřív býval v motokrose, kde já jsem jezdil za ten jeho tým, což mám i v té knížce napsaný, nějaký takovýhle ty věci. A já jsem jezdil dřív za jeho tým Delta Racing, jezdili jsme
i nějaký závod mistrovství světa jsme jeli spolu, mm-hmm. jo. Potom respektive Ervin se asi i jakoby stáhnul z toho motokrosu a viděl tu vizi v tom Dakaru, což jel. A já jsem se za několik let zase s Ervinem jakoby ty cestičky nás spojily, potkali nás a pochopitelně dneska, jak jsi říkal, ten Dakar, ono to není úplně už tak jakoby jednoduchý, jakoby rychlostně, protože dneska, jak jsi říkal, je to rychlej motokros, prostě dneska už musíš i umět fakt jako tam topit, jec rychle, už to není taková ta, co jsem třeba zaslýchával víc, že to je takový jakoby sport pro starší, vyzrálejší, jo, že to je takový jako endurance, že tam zastavili, dali si třeba sváčů, jeli dál. Dneska tohle to v tomhle, s tom Dakaru, si myslím, že už jako by vymizelo. No můžeš to udělat, ale budeš 15. Jasně, můžeš to udělat. 20. No, 30. 40. Jo. Spíš, že jo. No a, jasně. A to už tam vymizí z té špičky, to vymizává a už je to fakt jakoby profesionální sport na profesionální úrovni. A tak on vždycky byl, že jo, akorát prostě se hrozně zrychlil. Jo, já samozřejmě jsem... musím říct vlastní zkušenosti, že vidím, jak se těch 5 let to vyvíjí, jo, i jak za těch 5 let to udělal brutální skok, protože dneska už tam máš Meissna Kleina, Konráda Dobrovského, máš tam 20letý Kokse, kluky, 18, prostě to jsou 23-letý kluci, který jedou dneska už jakoby se snaží jet tu špičku. Jo. Takže už ten Dakar není ten věkový průměr jako bejval. I před těma 5 lety, jasný, možná před 10 byl ještě jinačí, a před 15 byl úplně jinačí. No to chci říct, že já jsem žil Dakar 2007 první, ještě africký, jo, a ještě předtím jsem jezdil se na ty Dakary koukat, africký, to ty si ještě tahal kačera na špagátě, když to tak jako řeknu dakarskýho, a to prostě fakt bylo úplně něco jiného. Ty kluci jako byli to taky profíci, jo, jako ať už to byl starý Meony, prostě Richard Sengt, ještě Petr Hanzel, že jo, jezdil, i když teda zrovna v té době, kdy já jsem začal na ty Dakary se jezdit koukat, tak on už přesedl do auta, takže jako já jsem ho... Ale musím zase říct, 12 000 kilometrů. No a přesně to, tenkrát byly jako delší ty Dakary, jo, ty Dakary byly třeba až na 3 týdny, jo, já jsem letos měl v autě Mirka Kubíčka, to nevím, jestli zaznamenal, ty jsi tam měl to svoje. Motorkáře jako ano, byla ano, ano, jo, tak to je Čecho-Švýcar, který jediný vlastně jako, když to řeknu Čech, tak vyhrál etapu na Dakaru. Na motorce, jo, vyhrál tu závěrečnou mávačku, prostě tamhle do Dakaru, co se letěla, tak on jí prostě vyhrál. A to říkal, to prostě je úplně jiná doba, ten tam byl letos vlastně jako po 40 letech a ten říkal, to je prostě vesmír proti tady obecnímu přeboru, co se tenkrát jezdilo. No, bylo to tenkrát víc dobrodružství, dneska tak, je to fakt jako totální profil. Tak, ale každý svýho ducha, pochopitelně dneska, když si tam tlačí do toho ty fabriky, ty jezdce a tohleto, tak ty fabriky chtějí vyhrávat. Jo, a chtějí mít to nejlepší, makaj na to, myslím si, že tam... Je to není, jejich propagace. Přesně, že? Tak, myslím si, že tam v tom nelítá vůbec málo peněz v těchto těch týmech, jak po tréninkové části, tak už jenom po té finanční. Ono jako, když si to vezmeš, Honda má 5-6 jezdců, jo, továrních, a tovární jezdec prostě musí být zaplacený, musí prostě mít veškerý servis, musí prostě, řeknou si, jedou trénovat do Mexika, ale to nejde jenom jeden, jede hned jasně. Všech 6, jedou do Dubaje, jedou do Argentiny. Jo. Je to takže celoroční vlastně práce s tím. Celoroční práce. A to je Honda, KTM, Hero, Sherco, Fantic, Yamaha tam letos taky. Yamaha ne, ale Husqvarna, Gas, KTM. Jasně, no to je. Prostě kolik je tam vlastně fabrických jezdců? Já jsem to odhadoval vždycky 27 nějakých 30. No, tak to se nebyl daleko od toho. 27 fabrických jezdců. A s tím, že prostě pochopitelně ještě někteří mají fabrickou podporu. Podporu ještě. Jako Sherco Noach, který byl za mnou 11. tak ten nejel v elitní třídě, ale dali ho do té VR2. Jo, takže já si myslím, že... Prostě se nám to trošku hnulo. Jo, hnulo se to. Je to vývoj. Ale to všude, hele, je to všude. No. Je to úplně všude, ten vývoj je úplně všude. Ty světový, dá se říct, ty světový podniky na těch světových úrovních, ať je to Dakar, mluvili jsme tady o formuli, ať je to MotoGP, ať je to ten motocross, co jsme mluvili, tak se to hnulo a všichni chtějí být viděný v té špičce, na tom největším závodě, v té špičce a fakt jako na těch top místech. Jo.
No, jde o tu sledovanost a ta vždycky sleduje ty první, že? Přesně tak. Tak to je. Hele, takže jsme se teda posunuli k tomu, že Ervín teda nakonec byl úspěšný, zlanařil tě, jo, dotáhl tě na ten Dakar. 2020 jsi jel první Dakar, když chronologicky vemu, protože jsem na těch Dakarech byl, tak ty jsi vlastně první Dakar, hned byl druhý v nováčcích, 23. celkově a pamatuju si, že jsi tam hodně jako jel vlastně téměř ke konci někde si měl nějaký průšvih s benzínem, že jo? Ale přesně tak. Pamatuju si to dobře. A že jsi tam jezdil někde kolem 15., 13., 14., že už tenkrát si jako, že bylo vidět, jako že to prostě nebude špatně, že jo? Hele. A to jaký máš ty vzpomínky na ten první Dakar? Možná, my tady máme to video z toho prvního Dakaru, jasně? Tak si chceš se ho připomenout? No, pojďme se na něj podívat. Koukneme ho, dáme ho divákům, připomenou se to diváci. Jasně. Jaký mladý ucho, člověče, tam je. Bo pět let, víc. Musím říct, že opravdu jsme makali. Jsou všichni mladší, tak koukám. Jako. Nemládnem. A když vidím, jakou tam letí ščočku a říká, že se to zase zrychlilo. Čeče, musím říct, že jsi se zlepšil i v těch rozhovorech. že už jako, jaký děláš, víš? Ne, tak jako vidím, jak tam prostě ještě si s těma médiama nepracoval tolik. Já zase na to koukám z tohohle pohledu. Jo. No. Jo, bylo to, hele, to byl... Tak to byl 2020. To byl první Dakar a musím říct, že jakoby... Ten mi do toho světa taky trošičku vcucnul, protože jsem viděl nějakou tu návaznost, pochopitelně bojoval jsem tam, jak jsem říkal, od toho nováčka roku, což bylo pro mě jako fakt super, že mám nějakou kategorii, že tam můžu něco bojovat. Ale v 11. etapě bohužel mě tam zastavil benzín před tankovačkou. Benzín před tankovačkou mi došel a... Nováčkovská daň? No, třeba, jako, že jsi moc topil, že jsi z toho jako úplně nebyl schopný jako spočítat, že hele, tak ono jakoby, když nepočítáš s tím, nebo nemáš nějaký ty úplně jakoby, ty informace o tom, že to může nastat, že ten organizátor třeba by udělal takovou etapu, jo, kterou prostě je možný i vypadnout na benzín. Dneska už to vím, se kouknu na ty... Takže nováčkovská daň prostě. Dejme tomu nováčkovská daň. A škoda to, že to teda bylo v jedenácté etapě, kde já jsem byl celkově, hele, já jsem tam jel kolem 14. místa. No, tam někde já se takhle pamatuju, no, že jsem byl určitě v té 15. Furt jsem byl 14. a jako díky tomu benzínu, tam prostě díky tomu benzínu jsem skončil na 23. místě, což je taky hezký místo. Taky jsem měl to 23, takže je to krásné místo, ale bohužel byl jsem třetí v celkově nováčkách, ale mohli jsme to vyhrát, protože opravdu tam bylo našlápnuto a tam je škoda, že prostě to byl můj jakoby první Dakar, i že se to třeba nepolídalo, protože už jsme byli daleko, fakt jako jsme byli daleko, jo, a vypadnutí zbytečně na benzín je škoda. Tak já samozřejmě tím, že jsem i s MRGčkem byl víc pjatej, že jo, ty první ročníky, tak jsem to víc vnímal a jako musím říct, že samozřejmě prostě v tom týmu, ty jsi tam přišel jako nový pilot, že jo, tam už jezdí dlouhý roky Míla Englu. A hlavně ještě bych sem k tomu chtěl říct, ono to je taky těžký, no, já jsem byl taky vyblázněný, jo, tam člověk topí,
říkám, no, nevyšlo mi to, prostě, no, tak to mělo být. To je jako přesně tak, jako věci jsou tak, jak mají být, jenom jsem vlastně chtěl dodat, že od první chvíle, když jsem jako vlez do toho týmu, tak jsem říkal, jo, tak tohle je ten jako magor, jo, to je ten správný tahoun, takový ten zarputilej, co přesně si zláme ženáty ruce, ale prostě druhý den jako na tom budu sedět, protože ten Dakar dojedu a taky je to vidět, ty si vlastně všechny Dakary dojel. Jo, i když ano. Samozřejmě byly technické problémy, ano. Byly Dakary, řeknu jak na houpačce, ty jsi to měl vlastně 23, pak hned druhý Dakar si zajel desítku, pak si měl tam ty technické problémy, tam byl asi 36. To jsem taky vypadl, a ono to tam ten třetí Dakar byl taky, tyva, ten byl zase jakoby kompletně houpavý. Tam byly technické problémy, vždycky jsem se dostal nahoru, do 14, do 15, nějaká technická. Bum, technická závada. Jasně. Zase jsem vyskočil třeba do 23. Za dvě etapy, zase něco. Do 15, další etapa, bum, dolů. To byl fakt můj Dakar, který mi říkal prostě, ale možná nebude to fungovat. Možná ti zase jako nejvíc dal z tohohle pohledu jako nevzdat to, ne? Jako určitě, vždycky, určitě, když se nedaří, tak to jako člověka jako posílí, pokud samozřejmě se nezlomí a neřekne, balím to a jedu domů, určitě, což ty neuděláš, to je jasný, takže možná ti jako zase dal víc v tomhle té odolnosti tvý, v tom zabejčení. Je to pravda. Další Dakar 11 a letos zase 10, že? Takže jako pořád tam tu desítku atakuješ, tak co ten další prolomíš? Tak to bylo krásný. Ježiš, to bylo krásný. Já jsem letos jsem říkal, že kdyby jsem byl opravdu i kolem toho 10. 15. místa, takže to je fakt jakoby super výsledek. To, že se nám povedlo za těch okolností, ještě jaký byly, i to, kdyby byl má zdravý, tak by než před odjezdem by jsem si řekl 10. tyvo, to je prostě, to už malinko nejsem nohama na zemi, ale chci to. Pochopitelně. A tak tvůj sen je prostě 9. se do té desítky dostat, to víme, když jsi vždycky top 10 někde na světě, tak je to fakt jako úžasný. A tak já si myslím, že je potřeba si trošku říct jednu věc, jo? Že to tady lidi samozřejmě moc nevnímají v Čechách, ale a já to říkám i na Dakaru a nestydím se za to, že motorkáři tam, když se teď bavíme o tom, že je tam 30 továrních jezdců, to zase jako poklona pro tebe, prostě dostat se do desítky je něco jako vyhrát to třikrát v kamionech. Jo, co si budeme povídat, prostě v těch kamionech lidi to mají v Čechách zažitý, že prostě Dakar je závod kamionů, což úplně tak jako není, prostě je to hlavně o motorkách, o autech, kamiony jsou až jako ta další kategorie a samozřejmě o to vítězství v těch kamionech jede 10 kamionů možná a v půlce Dakaru už je to spíš 5 kamionů, takže jako dostat se do desítky v kamionech je podle mě, i když někdo závodí, jako povinnost. A tvoje 10. místo, já přirovnávám k tomu, jako kdyby někdo třikrát vyhrál Dakar v kamionu. To je jako respekt, protože jako lidi si to neumí představit. Já tam jako, že jezdím a vidím to, jak tam prostě ta armáda těch továrních týmů, a teď jsme si to říkali, těch je tam kolik, 6, 7 továrních týmů. Takže jako velký respekt, Marťas, protože jako samozřejmě prostě to, že jsi dojel 10., 11., 10. a máš tyhle stabilní výsledky, tak to jako o něčem svědčí. Hele, takže jako a víš, klobouček. A víš, co je dobrý? Kdyby tam nebylo těch 9 přenů, tak jsem to vyhrál. Tak to samozřejmě. Taky není špatný, ne? Jo, tak tahle ta hypotéza jako samozřejmě tak dobrý. Taky není blbá. Hele, jasně, no. Pochopitelně, to jsou ty dakarský kdyby. No, pochopitelně, hele, já musím být úplně jako nohama na zemi. Zavládlo tam taky nějaký štěstí. Zavládla tam i smůla, protože pochopitelně jsem byl, když to řeknu úplně takhle, jakoby po Dakarsku rozsekaný na šrot. Jo, byla tam, no, ale tam štěstí připraveným, jak se říká, byl tam, a ty jsi prostě natrénováno měl, to je. Jako... Byla tam ta ruka, jo, byla tam potom ta viroza, která mě fakt jako sundala, na ty poslední 4 dny, to jsem myslel, že na tu motorku nevlezu ten první den ráno, protože když ten tam potom klepeš v těch zimnicích večer, ráno ti teče, já nevím, co všechno, vode všať, jo, a tak je to taková fakt jako extrémní divočina. Ale na jednu stranu musím říct, tohle byla smůla, nebo smůla v úzovkách, dojeli jsme Dakar, takže smůlí to nebylo. Ale na jednu stranu musím říct, že ten výsledek taky jako by podpořili to, že ty jezdci některý vypadli. Jo? No, jo, ale zase jako... je to tak, zase jako by, když si to vezmu, hned jsem ten první den se tam hejbal kolem 11, 10. Jo, já jsem schopnej opravdu už ty fabrický opravdu nějakým stylem trápit, jo, ale nejsem schopný trápit 12 etap.
Já každýho třeba předjedu, když mi to sedne, jasný, ve dvou, třech etapách, ale oni těch dalších těch 9-10 prostě mají navrch. Jo? To prostě proti mě mají navrch. A když to řeknu, OK, ta ruka, většinou se tam vždycky nějak jakoby o ty minutky handrkujeme třeba se Svitourem, takže bychom se třeba handrkovali se Svitourem, jo, lepší, horší, ale prostě ten Dakar byl Svitour lepší, tak proto byl devátej. A musím říct, že zase naopak těch 8 tam je správně před náma. Jo, tam kdyby nějaké moje posunutí, které by mohlo být, teď dedukujeme, jo, ale nebylo, v uvozovkách mohlo být jezdecký, tak třeba mezi Svitourem mnou. Jo? Prostě víc už to nejde, když tam jako prostě těch musel bys mít jako větší štěstí, že bych víc vypadlo. Přesně tak, jako jo. Hele, já jsem nohama na zemi. Těch 8 tam bylo absolutně správně. Jo, to prostě jsou jezdci, který to mají najetý, a myslím, že i těch 9 tam bylo správně. Ono to bylo všude správně, i ten Svitour tam byl správně. Tak jo? Ono, jak jsme říkali, všechno, jak má být. Všechno, ale, jak má být. Hlavním partnerem dakarských podcastů je značka Ivar CS. Co vlastně, jak vnímáš to, že vlastně první netovární jezdci jsou Češi, Slováci? Hele, tak jako... Protože tam jede spousta, že jako národů a spousta kluků, který jako si myslím možná mají i víc peněz a mají větší, jako možná se umějí vytvořit lepší podmínky, proto se víc připravit. Je tam to český srdíčko, to československý, teda, když to budeme takhle říkat, nebo hele, jako čem já... to je, že jsme jako vždycky takový zarputilci, že v autech zase jako nejlepší netovární prakticky Martin Prokopů, že který se dostal do pětky, jako to je taky jako úplně famózní výsledek. V motorkách seš to zase ty ze Svitourem a loni jste byli přehozený. Jako, jak to, že my Češi jsme taky, jako řeknu, magoři, že prostě vždycky se, jsme schopni jako dostat vlastně fakt na to maximum. Jo, protože jako asi, jako teď jsme to řekli, těch 8 motorkářů je tam správně a pak už jste vy v těch autech jako asi taky už se prakticky podle mě nedá dostat jako vejš, pokud by ty fabriky se nějak nevystřílely. Jako, hele, a v nákladě jsem... jsme to vyhráli, že? Takže jako fakt ty Češi jsou jako úplně jako ten top mimo ten kosmír těch továrních týmů. V čem tohle vidíš? Jako? Já si myslím, že on ten český národ je silný národ. Jo? No. A když opravdu jakoby ten, dá se říct, my dokážeme mít něco, nějaký výjimečný sportovce, a myslím si, že když ten výjimečný sportovec, jakoby, ať je to kdekoliv, ať je to atletika, biatlon, který mě hrozně moc baví, a jsou to kompletně celý motorsport, jo? Tak do toho dokážeme dát tu píli. A jakoby, víš co, tam je to taky těžký, protože letošní Dakar byl fakt jako už hodně srovnaný ode mě. Od toho 10. do toho 15. místa tam jsme byli v 15 minutách, jo. Ale už tam byli nasázený Francouzové, takže já bych neřekl úplně, že respektive jsme tam jakoby odseklí, jo. Ono, my jsme tam tak jako pohromadě s ním. No jasně, ale tak jako je to jenom, jako říkám, tak je to jako nějaká kompilace štěstí, toho srdce, nějaký jako píle, tréninku, talentu. Já si myslím, talentu. Že Češi mají závodní srdce. No, že jsou prostě, takový jako prostě zarputilí. No, zarputilí. My to nikdy takhle, jako myslím si, že jako by české jako by sportovec to jen tak nikdy nevzdá. Když už se dostane nikam do nějaký do nějakého toho levelu, tak prostě vždycky bude doufat. A to si myslím, že to je ta naše síla, jako víš, jako, že doufáme a máme to za závodnický nebo to sportovní srdce. Ono, že se jde přes bolest, že se jde prostě, tak, když už jsem tady, ještě, tak to jako... Ještě víme, nebo ještě známe, že prostě ten úspěch bolí nikdy. Jo, letos to bolelo. To bolelo.
A že prostě nic jakoby úplně není zadarmo. Ještě tady máme tu generaci, která ví, která, že to prostě není fakt jako sranda. Jo. Že to není levný sport. No. Tak je to, je to ta královna toho rally, že jo, no. Nebo toho cross country. A nic, co se dělá vrcholově, prostě nestojí málo peněz. To přesně se tak. Asi ví, že, jo, že to je cirkus hlavně peněz dneska. Dobře, to jsme trošku zabrousili jinam. A skočili jsme až k letošnímu ročníku, ale my jsme teďko vlastně se odpíchli od toho 2020, kdy jsi získal teda nějaký zkušenosti, byl jsi tam řeknu 23. vlastně úspěch. A ono ještě do toho skočím, no. Na tom Dakaru, my jsme tam ještě jeli nějaký ty předkvalifikační závody. Jasný. Co musíš absolvovat, ne? Musíš absolvovat, protože oni tě jen tak ne, oni tě na tak... Jako nováčka tě nenechají, jasně, musíš tak. Nějakou kvalitu. Takže jsme tam jeli to Maroko. Maroko. Ano. To musíš obstojně dojet, musíš ho dojet do cíle, respektive, a oni se potom vyberou ještě k tomu. A ten, tak. Kdo ho nedojede, tak prostě je nejasný, že ho nejede. Prakticky nejde. Nemá šanci. Ono to Maroko, nebo těch kvalifikačních závodů, jsou asi 2 nebo 3, pak je nějaký to Španělsko taky, jo. Že má šanci jako se kvalifikovat, jasně. Tak. To se vlastně stalo Martinovi Prokešovi, který loni vlastně se nedostal, že jo. Jel tu kvalifikaci, bohužel měl tam nějaký pád, technický problém a vlastně nedojel a chtěl už loni jezdit Dakar a vlastně se dostal až letos. Pochopitelně Dakar je úplně toho, ta meka z toho rally, tam se jede většinou 12, loni se jelo 14 dní dokonce, ale tady tyhle ty kvalifikační rally, buď můžeš jezdit tu Báju, a nebo může se z toho Maroko, to Maroko je mistrovství světa opravdu tvrdý, náročný, ale je to třeba 6denní. Jo? A ta Báje, ty Báje jsou nějaký 3denní. Ty Báje. A tam je důležitý se od toho jakoby od tohohle odpíchnout a potom doufá, že tě teda jako vezmou na ten Dakar. Letos teda třeba 4kolky, tam bylo jenom vzali 10 4kolek, z toho vybírali ještě a měli tam dokonce i pravidla, což asi budou nový pravidla i pro motorky teď, když budeš jít na Dakar, tak měli tam pravidlo, že musí odjet minimálně nějaký procenta mistrovství světa. Jako počet závodů. Počet závodů mistrovství světa. Myslím si, že mají v pravidlech odjet snad 2 až 3 závody dokonce. A ještě, a to je právě další, co bude, to je ta podmínka pro ně, aby mohli startovat na Dakaru. No a splnilo to asi jenom 10 4kolek, nebo prostě, víš, jakoby hrozný malý počet v vozovkách, že už tam nechtějí asi ty lidi, kteří prostě jedou jenom ten Dakar a přes rok prostě nejedou. Jakože si jenom odškrtnout v tom životním kalendáři a nic jiného nejezdí. A ono je to pravda, protože samozřejmě to nebezpečí a všecko. Přesně, a ten organizátor tam nechce, že jo, mít těch smrťáků spoustu a nechce tam mít ty problémy s těma nováčkama, který vlastně nemají ty zkušenosti vůbec žádný. A to jsem slyšel, že to by teď měl být taky další aspekt pro motorkáře kvalifikační, že nebude stačit třeba jenom to Maroko, jo, že třeba Maroko budou muset opravdu dojet nějak obstojně, ale že budou muset třeba jet ještě další třeba 2 závody, aby mohli mít ten příslib toho Dakaru. Aby prostě ukázali, že na to mají. Takže to by bylo být takový jakoby, trošku jakoby v novějších pravidlech teď, ale uvidíme, ještě jsem to neviděl jakoby černý na bílým, zatím to byl takový jakoby ten tak šum. To se vás jako zkušených prdálů, co už jste tam několik Dakaru jeli a v tomhle, to se vás nedíká, že vy to nemusíte absolvovat. To ty kluci mladí musí. No. Respektive já už asi, protože díky tomu, že jsem si vyjel žlutý čísla elitní to, tak u mě je těžký vůbec, abych jel i skupinu VR2, jo, protože jsem si říkal, proč ne ty VR2, ve finále seš v celkovým pořadí, furt. Ať jedeš jakoukoliv kubaturu skupinu jedou, klasifikovaný, tak jedeš, ale ty VR2 přece jenom, když jsem teď byl ty 2 roky, 10, 11, jo, tak bych je vyhrál, mistrovství světa VR2, jo. Takže by to zase mohlo být pro mě jako takový, jako přece jenom... A jaký je tam rozdíl, jako v čem se vlastně tedy jako určuje, jestli seš teda vyloženě jako... Brany jako tovární jezdec, protože vy jste ty GPčka, že jo? Přesně tak, no to určuje ten organizátor, jo, tam to určuje a... To je jako míra toho profesionality a míra jako amatérského jezdce? No takhle, to myslím si, že ta VR2, když to vyhraješ, respektive ten, co to vyhrál, ten Noach, co je v té třídě VR2, co vyhrál ten Dakar jakoby, v té kubatuře, no. Tak byl za mnou 3 minuty. Jo, takže tam můžu být i v té kubatuře, můžu být 1. nebo 7. nebo jo, rozumíš mi? Jasně. Tam je to hodně, hodně i nabitá kubatura, jo, tam je to fakt no, jako minutka. Jsou nějak jako omezený teda v té VRC2, nějaký, jako řeknu, že nesmíš používat tolik pneumatik, nebo jako v čem je to technicky omezený? Mně se právě líbí ta VR2 se mi líbí z toho důvodu, že já si můžu mixovat gumy, jaký chci.
V GPčku nemůžeš, GPčku tam musíš je nahlásit nějak? Tam musíš nahlásit třeba zadní kumu prostě od jednoho výrobce, já jdu od Anlopu, a jenom jeden dezen. A když seš třeba ty v té poušti a máš tu gumu prostě, aby ti vydržela, protože pak víš, že jsou tam kameny a tohle, tak tam nemůžeš dát třeba s těma špalkama. Jo? A může to být problém, protože pochopitelně ta motorka nejede tolik do těch kopců, písku, nebrzdí tolik před těma hranama a ve finále žere víc benzínu. Jak se to furt protáčí. Protože, jo, takže v tuhle chvíli si myslím, jakoby opravdu, když to řeknu, ta elitní třída je opravdu hodně, hodně, hodně smysklá. Pochopitelně vždycky to vyrozumí ten pořadatel, jo, ale myslím si, že mým desátým místem příští rok bude zase žlutý číslo. Zase budeš v GPčkách, jasně, danej. A jasně, asi budu zase v GPčkách. Nicméně myslím si, že by to bylo i pro fanoušky takový zajímavý, že jedu o to celkový pořadí, ale ještě jedu o ten v té svý kubatuře, by to mohlo být, že můžeme jet opravdu. Takže jako nějaký... nedá se do té třídy přihlásit, to ti určuje pořadatel. Přesně tak. A vím, že třeba jakoby, když jedou kluci to malé moto, tak tam já už vůbec nesmím. Jo. No tak jasně. Tam, a tam i Milana Engla vyhodili vlastně, když to řeknu blbě, on tam zajel dobře, že on byl druhej tuši nebo třetí. Ne, oni udělali pravidla, když seš do nějakého místa. Když seš buď do 40. místa celkově nebo do 30. místa celkově, tak nesmíš po dobu, řeknu teď, 3 až 5 let vůbec startovat malé moto. Zase do toho malé moto jet. Jo. Takže a je to zvláštní, co? A jsou tam, no je to, hele, oni takhle, když to řeknu, oni tu třídu chtějí udělat zajímavou, jo? Rozumíš mi? A tam ta třída není o tom prostě je z špičku, jo? Ale tam jedou prostě ty kluci, který jsou trošku horší výkonnostně. Jasný. A dojíždějí třeba o 3 hodiny později na etapě než my. Jasný. Jo? A to je takový to v úzovkách další show. My děláme to show, opravdu, že se tam zabijíme o každou vteřinku. A tady zase se dělá takový to show na ten večer, že oni přijedou za tmy, opravujou to, jasně, jo, prostě za tmy. Takový to adventure, ten adventure, spirit jo. Toho. Takže proto toho si deka. Myslím, že oni tam třeba nechtějí ty rychlý jezdce. Ten rychlý jezdec by přijel, já nevím, řeknu poměrně stejně s námi, přijel by třeba ve 3 hodiny do bivaku, jo, něco by si tam poštrochal a dalšímu by mu přijel až 6, jo. Takže to si myslím, že oni to chtějí vyvážit. Ten nejrychlejší byl snad někde kolem 22. místa, tuším, že jo, jako, něco, což taky jako není teda špatný. Taky není špatný, jo. Protože a už v uvozovkách už to nemůže jít příští rok. Jasně, jo? Jasně. Oni tam prostě nechtějí tyhle ty rychlíky nebo prostě lidi, kteří tam mají třeba nějaký tým. A tak ono tým, to jo? Je i z principu daný tím, že ten kluk, že ho si musí taky jako trošičku v hlavě srovnat, že nemůže letět takovou palbu, protože je jasný, že ty tu motorku, prostě ta motorka tvoje dostane 5x větší čočku, ale ty pak jako přijedeš a můžeš se řeknu, ty dávat dokupy, protože ti kluci na to makají, že jo. Oni kdyby tomu dávali takovouhle čočku, tak potom vlastně přijedou rozbitý víc. Jasně, no. A budou si na to muset makat a nestihli by to. Takže jo. Takhle by mohli jet možná 3-4 etapy a skončili by na Dakaru. Že? Oni musí trošku víc rozkládat ty síly. Oni musí vlastně tím starým stylem, co jsem já říkal, že takhle jsem viděl jezdit ty kluky v té Africe nebo ještě v té Jižní Americe. No a jo. Myslím si, že ještě další aspekt tam je, že když seš do první trojky, tak taky už nesmíš příští rok tam startovat. Jo. Jo? Takže jakoby to dělá, ten Dakar to dělá, to posouvá, aby ty lidi prostě aby tam zůstali takový ty adventuráci, takový ten možná asi chtějí ten starší Dakar, jo, respektive to co bejval, takový fakt jako takový ten duch. No, tak to se rozumíme. Myslím si, že tam chtějí jakoby selektovat profi závodění, myslím si, že to i jejich účel, profi závodění, amatérský. A potom, když si to vezmeš, tam je celá škála. A potom splnění snů. Jo. Jo. Tam prostě od profíka, který chce toho beduína, který je ve finále jenom jeden v každé kategorii, ten beduín, ten krásnej, ten velký, tak i po tu medaili toho vítězství sám pro sebe. Jo? Takže opravdu je tam ta škála od prvního do posledního a ten poslední má úplně jiný hodnoty než ten první. Jo? Tam prostě jenom splnění snu, dojetí Dakaru. A... Ono je to i o rozpočtu, že jo, který je tady prostě 15-násobný oproti tomu klukovi, co si tam jde splnit ten sen. Hele, Martine. A proto ještě, že to skáču, proto si myslím, že Dakar nabízí víc těch kubatur, do kterých
ty no, se Kuba můžeš... Turné, ale kategorii. Kategorii. Kuba Turné je vlastně jedna. Ale do těch kategorií, jasný, kde ty si můžeš najít tu svoji kategorii a trošičku se do toho závodu, aby to bylo závodnější pro tebe, protože vždycky, když seš nějaký ty kategorii a bojuješ tam o první, jo, že a seš nová, v těch výsledkách ve dvojkách, nováček, najít veteránech, skupinu, malé moto, jo, jo, že tak tam pořád nejdeš, to sleduješ, pořád sleduješ, s kým se, aby to nebylo demotivující, že prostě seš jenom 39., 47., ale že můžeš si říct, ale ve svý skupině jsem třetí, čtvrtý, přesně pátý, tak, jasně. A motivuje ale tě to taky zrychlovat? To no, jasně, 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 tím jsem tak myslel. Dobrý, máme tady teďko Dakar pátý tvůj, je to podepsaný v Saúdské Arábii na dalších 5 Dakarů v tom regionu, řekněme, protože pořád Saudi slibovali, nebo ASO slibovalo, že to ještě natáhne do dalších zemí, ať už je to Omán, Katar, možná další nějaký Emiráty. Jsem zvědavej teda. Taky jsem zvědavej. No, ale vlastně jako bavíme se tady o tom už, co bude další Dakar, to znamená, už ho plánuješ, jako jo, vidíš se na Dakaru dalším a... Jo, tak jako v nějakých těch myšlenkách se tam vidím, ale ještě do toho skáču, tak jsem zvědavý, jestli to v Ománu někdy zmáknem, yeah, protože když jsme tam projíždy, když to víš, když jsme v té MT Quad, té krajině ničeho, tak tam je jenom jedna silnice, která je obehnaná pletivem, jo, a jede do toho Ománu a ve finále všude jsou lidi, kteří pomalu za samopalama, jezdí tam jeepy s raketometama, jo, protože oni se tam furt mydlejí o tu naftu. Nevěřím tomu, že se někdy dostaneme za hranice. A já jsem teda jako musím říct, že i není vůbec jakoby jednoduchý se do té MT Quad vůbec do té půště dostat. Víš, to víš sám. Yes. To je to díky tomu princovi, že tam můžeme vůbec jakoby jezdit, jasně, jo, který nám to tam jakoby povolí, otevře nám tu bránu, jednu po těch 300 kilometrech, co tam je ta brána. A ve finále já si myslím, že tam jako pochopitelně jsou tam ty ropní železa, jsou ty naleziště ropy a tedy, proto se tam tolika zbraní a tolika vždycky jde jenom o peníze, že? Tolika všeho. A pochopitelně jsou tam asi možná ještě nějaký základny, takový asi utajený, no, speciální. Dobrý, tak nechám se překvapit, co vymyslí organizátor. Kdyby ty si byl šéfem Dakaru, kam by si dal Dakar, kam bys ho zasadil? Ty znáš jenom ten saudský, tak je to asi blbý se tě ptát, protože nemáš tu zkušenost z Jižní Ameriky nebo třeba z Afriky, ale kdyby ty si prostě rozhodoval o Dakaru, kam ty bys ho jako zasadil? Co by ti jako vyhovovalo terénem nebo prostě obecně jako i řeknu prostředím, atmosférou. Já bych ho zasunul, protože respektive já bych ho viděl to, jak bylo Argentina, Chile, Bolívie, protože líbila by se ti Jižní Amerika. Co jsem jakoby zaslech od kluků, tak víš co, závody dělají i atmosféra. A atmosféru dělají lidi. A tam prý ta atmosféra a to musím potvrdit, to prostě je to úplně jako úžasný. Mega. A já si myslím, že to je i proto, proč my to děláme, ty sportovci, ta atmosféra, ta musí prostě na tom místě být. Saudská je suchá, to víš sám, tam je to takový, teď je to trošičku lepší. Už jo, pomalu, ale jistě. No. Ale ze začátku opravdu to bylo úplně mrtvý. To bylo úplně jakoby... A tak ono zase potom, proto vlastně my děláme tyhle sociální sítě a všecko, aby jsme vlastně ty lidi trošku jim to přitáhli, protože opravdu, když já jsem startoval Dakar 2010, 11 a jako Buenos Aires na té hlavní třídě bylo milion lidí a to bylo jako na fotbalovém utkání. To je to, co bych chtěl zažít. Tak to samozřejmě je atmosféra výborná, ale nech mě to doříct. Druhá věc je, že čtvrtý, pátý, šestý den, kdy ty třeba dojíždíš pak do bivaku a máš nějaký technický problém a jako pořád tě zastavují lidi a pořád se s tobou chtějí fotit a ty už bys tam jako, ty máš třeba kilometr do bivaku a ten jedeš třeba jako hodinu, protože jako ti pořád někdo leze před auto nebo by ti lez před motorku a pořád by jako, a ty už bys tam potřeboval jako bejt, už jsi jako po etapě utahanej a jako chceš se, už se vidíš tý sprše, aspoň ať mechanici můžou makat na tom a teď jako ty lidi fakt tě nepustěj, to je prostě jako to bylo strašný, tak jako pak už, jo, někde je ten level, kdy už jako řekneš,
skurvení diváci, už jděte do pr, protože prostě jako, jo, najednou už je to jako moc, ono na začátku ta euforie je skvělá a pak na závěr, že jo, ale jako uprostřed toho závodu zase buď rád možná za tu saudskou, kde tě, kde nikoho nezajímáš, že můžeš se jako víc soustředit, ale jako na ten závod, samozřejmě je to super, jo, když jako jsou tam ale ty špatný těch lidí. Je to 12 dní, který si musíš užít. No jo, jo, prostě. Ale prostě, jako říkám, jsou tam momenty, kdy tě ty lidi jako fakt serou, protože jich je jako moc, hele. Jo, a my jsme to měli třeba tak, když jsme tankovali, tak vždycky Marek Spáč, já jsem měl Tatře a on vždycky, běž se fotit, ať my můžeme v klidu natankovat, takže já vždycky jako vylez lidi, tam bylo třeba 100-200 lidí najednou na té pumpě, jo, protože věděli, že tam ty závodníci zastavují a chtěli se s každým vyfotit a teď ty potřebuješ natankovat a jet. Nebyla šance prostě, takže vždycky vypadni, běž tak 50 metrů od auta, takhle jako nažeň, vem si ještě nějaký tričko, čepičku, tak já si vždycky jako nahnal, aby kluci mohli natankovat, no ale, hele, až moc to bylo jako, ale já, jako samozřejmě chápu, ale v filozofkách dělá to, dělá to tu atmosféru, no, dělá, hele, je to 12 dní v roce a ta atmosféra je prostě atmosféra a ve finále na to vzpomínáš na celý život. A děláme to, nebo respektive mě nabíjí vždycky atmosféra, dělám to pro ty fanoušky, pochopitelně to dělám pro sebe. Ty jsi zvyklý z motokrosu, dělám že to, jsou tam že prostě jo, tribuny plný, že jo, prostě, to je jasný. A o tom to je, o tom to je, aby prostě ti ty lidi hnali dopředu, jo, pro ně to je tam v té, asi v té Argentině a tyhle, v tom Buenos, to je pro ně to je, slav, to je sláva. Jo, určitě, jo? Určitě. A ty to musíš slavit s nima, ty si to prostě musíš ty momenty užít a byť někdy to je opravdu, když to řeknu asi jakoby u vás, to bylo fakt jako otravný, to už extrém. Jo, to už extrém, když jsi unavený, vím to, že když se někdo seš hotový a chce se s tebou fotit a potřebuješ se dojezdit do toho bivaku, tak je to extrém, ale zase na jednu stranu prostě to je ta síla, rozumíš mi, že vidíš ten sport, že je silnej, jo, a dává ti to zase chutě energii, jo. A musím říct, že letos teda i ty fanoušci, jak na mých sociálních sítích, jak na Instagramu, tak na Facebooku, prostě co mi psali, podporovali, za to jim teda musím hrozně moc poděkovat, protože v nějakých chvílích jsem byl fakt jako na dně a ty fanoušci, a to vidíš prostě, to je ta energie, co tě nabíjí, jo, jo, to je to prostě ta energie, prostě děláš to pro ně a oni ti zase dávají zpětný feedback. Pár zpráv a najednou ty ruce zase fungují. No, prostě seš tak jakoby nabitej, příjemně, jo, jakoby fakt jako, že v tom nejsi jako to nejdeš sám, jenom pro sebe. No. Nejdeš to pro sebe prostě, no. A to je zase, myslím si, že jakoby v tu chvíli ten český národ je hrozně silný. On, když se něco upneme, myslím si, že to máme v sobě všichni Češi, když se něco upneme a vidíme někde nějakou cestu, nebo chceme sdílet s někým tu cestu, tak s ním sdílíme tu cestu, jo. A prostě jdeme s ním a podporujeme ho, jo, podporujeme tu cestu a to se mi hrozně jakoby líbí, jakože dokážeme být prostě... Tak to musím samozřejmě taky poděkovat, protože těch lidí, co sleduje, jako třeba, já to nestíhám tam vnímat, že já jsem teď zpětně zjistil, že prostě na YouTube Dakar mobilem 1 000 000 shlídnutí, na Facebooku jenom asi polovina příspěvku, co jsem si tak prošel, tak to je prostě co video nebo co nějaký fotky, 40-50 tisíc, když jsem to napočítal, tak asi skoro 2 000 000 zhlídnutí na Facebooku. Takže fakt jsme silný dakarský národ, jo? No. Že prostě ty lidi to hltají a to samozřejmě jako ještě vím, že to není jenom ten můj kanál, ale že to oni kouknou na výsledky, pak prostě sledujou Dakar mobilem, pak samozřejmě koukají večer na televize, pak ještě projdou všechny vaše profily závodníků. Takže jako fakt jako spousta lidí mi tam psalo, že si berou na Dakar dovolenou. Že doma je prostě jako vlastně stejně nestíhá nic dělat v práci. Jo. Tak prostě si radši vemou dovolenou. Tak ty to zásobuješ hodně, ten Dakar. Jo, tak jako snažím se. To je normálně celodenní. Jako, jo, ale normálně, jako, že teda opravdu, my jsme jako zarputilí fanoušci, jako Češi, to je jako fakt klobouček dolů. No. Takže jako samozřejmě to je příjemný, když by pak ještě tyhle lidi jako byli tam, že jo, nebo u těch tratí, tak to jako nabíjí, no. Ale jak říkám, má to svoje hranice, takže ty by si prostě jako chtěl zažít Dakar, jako je. Třeba jihoamerický. No a dobře, to asi teďko bohužel kvůli financím a kvůli nějakým prostě s věcem, co má organizátor, nezažijem, protože prostě ta smlouva je tam podepsaná. Myslíš si, že se to dá jako ještě nějak, protože sice je to velký, ta saudská, ale myslím, že už jsme jí projezdili křížem krážem za těch 5 ročníků. Myslíš, že je tam něco, co by tě jako mohlo ještě překvapit v té saudské, jako že bys řekl, wow, tak tohle teda jsem ještě tady nejel? Hele, myslím si, že ty terény opravdu od těch lávových polí, lávových kamenů, jo, jsme projeli
jsme projeli jakoby fakt jako napříč. Jo. Asi tady, už všechno, ne? Třeba tam... zažili jsme tam opravdu ty lilonský deště, ty vody, ty řeky, když to tam plulo. A to počasí je další věc, no, že jo, co jako to tam jakoby, když to tam úplně jakoby, to si myslím, že letos organizátor zvolil kvůli tomu ten týden navíc. Protože když si to vezmeš, týden předtím tam byly záplavy. Jo, že to bylo posunutý. Jo, a myslím si, že to udělal kvůli schválně kvůli tomu a ten termín toho prvního, myslím si, že pro všechny nevyhovující. Mm-hmm. Za prvý zima, jo, extrém, ještě větší. A ten týden, ono se to nezdá, ale ten týden opravdu tam úplně jiný počasí. No tak my jsme loni asi tenkrát, věděl, co dělá, že? My jsme loni tenkrát odlítli a už tam bylo hezky. Mm. Jo. A vždycky i letos, tam kolem toho Silvestru nového roku, fakt plánovali deště, já jsem dával na Instagram, že normálně ty vole, to tam schovali, se, jedna, schovali se silnice, nebylo vidět nic, bylo vidět jenom velký jezero. Jo. My jsme tam teda mimochodem taky kolem tohohle z toho jako jeli, no, ne jasný. Úplně na motorkách, ale jeli jsme tam taky, protože tam byla taková ta arena, už to bylo vyschlý teda. Jo. Takže to si myslím, že je jako jeden důležitý aspektů, že prostě zjistili, že Saúdská od pátýho vejš. No. A bylo to opravdu, to bylo letos, to bylo, když si to řeknu, nebo když to takhle to vzpomenu, ty letos to bylo nádherný počasí. Jo, jako musíme zaklepat takový, kdyby bylo, že? Ty ale zase kráso, se víc to byla bomba. Prášilo, ne, to byla bomba, jako. Zase jako je to v oprachu hodně potom, že je to jako nebezpečný v tom předjíždění, nedej bože, tak ty to neznáš, ale ty kluky vzadu začnou předjíždět ty auta, že jo, tak ty tam jako už pak nadávají, no, že jo. Samozřejmě, když je to vlhký a mokrá ta pouč, nebo prostě řeknu jako vzvohla, je to lepší, no, tak prostě, tak to ne, tak to tolik. Ale ono zase no. To, víš, jak to je, ono dojedeš etapu, kolikátej si dojel a druhý den do ní startuješ. A nikdy se to stane, že prostě za 40 km, za 400 km se nedojedeme. Ani ten za tebou, ani ten před tebou. Jo. Když se bloudí, tak pochopitelně potom ten prach je nepříjemný, když tam někdo chytne tu trasu, potom tě předjede, je to nepříjemný. Jo. Ale ve finále je to udělané i z toho takhle dobře, z toho důvodu, prostě ty výkonnosti se takhle seřaděj. A první, kde se startuje po třech minutách, od desítky do dvacítky po dvou minutách, od dvacítky do pětadvacítky, myslím, že po minutě. A pak už je to nasázený. A pak je to po 30 vteřinách a myslím, že od třicítky tam startují ve dvou. Jo? Ještě k tomu. Nebo od čtyřicítky, tak nějak to je. Jo? Takže ono zase jako na druhou stranu to tam mají udělané takhle, to, že potom jedeš 60. nebo 70. startuješ a dojede tě auto, s tím už asi musíš počítat, protože... To tak bývá. No a když teda pomineme počasí, tak fakt asi už nás jako tam asi ničím moc nepřekvapí. Jedině kdyby to teda odtáhli do nějakého toho vedlejšího státu, ale ono, ten arabský polostrov bude pořád podobný, stejný, si myslím. Tam budou prostě kamení, písek, kamení. Já si myslím, že oni to vždycky každoročně teď budou tahat do té empty quad, takže tam ten přes ten raní těch 500 km, ten tam bude vždycky. Jo, to je prostě 505 a jedeš toho třikrát doprava nebo dvakrát doprava, to je ukrutně bolestivý, záživný. Psychicky. A co takhle děláš, jako, protože víš co, v autě si aspoň můžou kluci pokecat, že jo, prostě probírá nějaké věci, ty si to probíráš sám se sebou, povídáš si se sebou, nebo zpíváš si, nebo co? Koukáš se na ten rollbook a jenom si říkáš, jo, ty krás. Nahodíš nějaký print screen takové, tak takový safety mode. By tam bylo už stovka, cash by už bylo 150. Hypnotizuješ ten tachometr, jo. To je normálně hypnotizuješ. Fakt jako hypnotizuješ, protože 505 km, ale to teda musím říct, že na těch 505 km, hele, toho přejezdu, nám dali jenom 6,5 hodiny. A to je docela jako musíš topit. Letět. Já jsem tam přijel, došel jsem si akorát na nějaký záchod tam v poušti, jo, standardně. A, jako všichni. Tak. A poslední 2-3 kilometry jsou jedny velké toalety. Podél silnice. A normálně jsem dojel, slíknul jsem se a už mě pojď na start. Jako, takže tam nebylo úplně jako a to bylo nějakých 512 nebo 508 kilometrů to bylo, jenom ten přejezd. Pak jsme tam měli tankovačku, takže na tankovačce jsme měli občerstvení, tam se zdržíš, já nevím, 15-20 minut. Chodíš do sebe jako tyčinku, nějaký gel. Ty jedeš a normálně jsem tak fakt měl jsem tam 15 minut a to jsem říkal, ještě si to udělám rychle, ať mám trošku, ať se oddychnu, ať se načerpám. Jasně. Ne, bum, pojeď, už máš bejt čas, jo. Už tam máš bejt, už musíme jet. No. Žádný prostoje. Tyhle nebyly tam jako, tak jako by, protože vždycky máme před tou etapou, když to řeknu, pochopitelně, jak je to vzdálení 200 km, tak třeba tam máme půl hodiny předtím. Tady jsem čekal, že nám taky dají, ale oni to potřebovali fakt jako lifrovat hodně rychle, jo. Takže nám tam nedali skoro žádný prostoj a na 500
10 kilometrů, míš 6,5 hodiny, fakt jako, když to víš, jo, sám, to jasný, není, to nejsem dál, my jsme se tam dokonce na jedné etapě jsme tam jeli spolu, jo. Protože my jsme to jezdili přes tu silnici, ne? Ano, ano, ano. Ty jsi to tam nějak točil a pak zrovna, tyve, vím, že jsi vyskakoval z auta, když jsem dojížděl ty silnici, když jsem dojížděl ty silnici, že jsme zase potkal, a tam vím, že jsi vyskakoval z auta, byl jsi hned telefon a točil jsi mě a já jsem zase jel dál tou volnou krajinou a to byla snad jako jediná etapa, která byla takhle blízko té silnice. No, jinak to bylo strašně rozházené, vždycky my jsme měli ten přejezd úplně jinudy, jo, taky nebyly krátký, že jo, ale prostě já jsem najel letos asi skoro 6000 kilometrů, jo, což jako je taky dost, no. My jsme najeli, že jsme měli ty přejezdy blbě. My jsme najeli 8000 kilometrů, z toho ještě plus 800, co jsme letěli. Jasně. Jo, takže jakoby letěli, respektive 8800, ale... Závodních bylo kolik? 4700. 47 bylo závodních. Nejvíc závodních, co bylo. No, saudský. To je pravda, no. Sice jsme měli třeba kolem 4, že jo? Teď no, sice jsme měli třeba v Saudský, vím, že jsme zažili dokonce i snad 9000 kilometrů, ty první Saudský, že to bylo prostě 9100, 2000 něco. Letos bylo teda jakoby v úvozovkách nejmíň, ale nejvíc speciálek. Nejvíc. Ale oni ty přejezdový jsou jako spíš takový, jako řekl bych, že nudný. Kdyby to bylo celý závodně, je to lepší, ne? No, že by to člověka víc bavilo. Že ale ono potom jako letos to udělali extrém, jakože prostě těch 400 kilometrů to vzali fakt jako napříč těma terénama, proto nás tam honili občas sem, zpátky tam, zpátky přes silnici, do tohohle z toho terénu, zase zpátky přes to. Takže já si myslím, že oni chtěli udělat tak těžké etapy, protože 4 roky se učili všichni, že to je lehký, teda tak nevím, co jsem... Kastera sliboval, že, no. Že to udělal letos náročný. Nevím, co se jim na tom zdálo lehkýho, ale ty terény za těch 450 kilometrů fakt jako dokážeš nasimulovat a vystřídat jich fakt jako hodně. Jo. Nejhorší teda terén je pro mě, když tam musíme jezdit v těch takových těch poušních kamenech, takový, že prostě máš jakoby zavátý, takový ty obrovský balvany, placatý, obrovský, to je fakt triálek. Opravdu, ne úplně triálek, to je takový, jakoby, to jsou to jenom jo, planina, ty planiny, jo, ty planiny, planina, jasně. Fakt planina, jenom těch kamenů, těch velkých šutrů a občas tam je zavátý mezi to, jenom takhle jako zaspárovaný, bych to řekl, zaspárovaný pískem, jo. Nebezpečný. To je fakt, jo, a tam v tom jedeš jako pomalu za prvý a hrozně to ta jako cesta neubíhá v tom. Furt se tam jako mrdáš. A pochopitelně to, jako když tě vezmu do těch lávových polí, těch lávových šutrů a tohle, no tak to je taky jako příšerný. Jo. Takže příšerný. Teď se dostáváme k terénu, který ty preferuješ? Hele, je mi sympatičtější písek, než opravdu tady tyhle ty... Jakoby... A velký duny třeba už jako? Jo, ty duny můžou být. A musím říct, že mi to jakoby preferuju to víc než nějaký takovýhle cestičky v těch lávových kamenech, kde prostě opravdu tam jdeš krokem a to je skoro o zabití. Jako. Já úplně, když to řeknu do toho, já nemám rád úplně ten jakoby do toho pomalýho endura ty věci, jo. Já mám rád jakoby rychlejší, protože jsem motokrosař, mám rád rychlejší věci, spíš to řeším jakoby rychlostí, plynem, jo, než abych poté... To jsme si všimli. Jo, je to úplně jakoby, když řeknu, jo, tak každý jsme jiný charakterově, já jsem spíš motokrosák, ale vůbec mi úplně třeba nebaví takový ty pomalý výjezdy, to vycukávání, jo, prostě jasný, mám rád, jasný. Když to odsejpá, nedoved bych si představit, kdyby, letos už to bylo na hraně, jo, myslím si, že všichni to měli na hraně, protože nějaká etapa tam všichni řekli, že proč, jako jo, že to bylo až jako zbytečně, jo. Šutro, ale nedovedu si představit, že bychom třeba jeli jako 450 kilometrů po skalách. To tady byly, že jo, ty některý sekce. Ale když už si naťuk, že jo, jako krosák, že máš radši ty rychlejší pasáže a to, když to odsejpá, jak jsi se srovnal za těch 5 let s tou navigací, protože samozřejmě jako krosák jezdíš ve vytýčený pásce do kolečka, že jo, a najednou tě pustili, když to tak řeknu, jako byl takový ten lev tý kleci a najednou tě vypustili do volné přírody. Ale... Tak co ta navigace? Pochopitelně musíš si to udělat nějaký svůj systém. Jo? Ono, když se vrátíme k prvnímu Dakaru, myslím si, že prostě po prvních 3-4 etapách, jo, tam zjistíš nějaký ten systém toho všeho, jak funguje. A ten si nastavíš. Pochopitelně, čím rychleji si ho nastavíš, tím lepší pro tebe. Jo? Takže ono za těch 5 let, co tam jedu já, tak se nezměnilo vůbec nic. Ten systém je úplně stejný. Ráno staneš,
přijedeš na čas k hodinám v bivaku. To řekněme, že vstaneš jako motorkář někdy ve 4, no, jasně, půl čtvrtý, no. No, to ti zrovna polepší, jo. Ale když si to vezmeš, ten systém je fakt jakoby furt stejný, jo, ten se furt opakuje, tam není nic, jiného. Vstaneš, oblíkneš se, jedeš před hodiny do bivaku, dostaneš svůj čas výjezdovej, jedeš. A teď jediné, co se mění, ty trasy, jo, ale ten přejezd... Ta vzdálenost toho přejezdu, tak, ale přejezd, minimálně je to vždycky 100-200, že jo? Tak, přejezd tam je, dojedeš tam, zase máš na té kartě svoji, co dostaneš v tom bivaku, máš ten svůj startovací čas, jedeš do té startovací brány, pic, dáš speciálku, přijedeš 300, do cíle, 400. Dostaneš razítko, přejezd, zase další do bivaku, tam odevzdáš v bivaku, respektive na začátku odevzdáš tu kartu. A to je... Nesmíš ji ztratit, pochopitelně. A když ti to řeknu, tam v tomhle si uděláš rychlej systém, hned víš, jak to všechno funguje, jo, a potom si musíš udělat ten svůj systém jakoby v tom tvojem životě, jo, ať je to můj systém. Kdy třeba řeknu, tam je pravda, že čím víc jakoby to na tom Dakaru máš, jakoby si uděláš hlavě nějaký to svoje, ty svoje šuplíky, ať je to blbost, jako vstaneš, víš, že prostě na záchod, víš, že tamhle, tohle máš tady připravený. Na jízdce, že jo, prostě udlat se na to. Harmonogram, prostě musíš si udělat svůj harmonogram, který máme pochopitelně každý jiný, jo. A potom v tom světě, co tam žiješ, tak si tam prostě potom ten musíš udělat ten harmonogram, protože někdo ti může poradit, ale ten harmonogram ti třeba nesedí, jo? Nebo si řekneš, a proč já bych to dělal takhle, když v hlavě, protože každý jsme jiný, jo, v té navigaci. Je to všechno podobný, ale prostě každý si to uspořádá podle svých detailů. Tak a ve finále dostaneš tu ruličku, jo, a tomu organizátorovi jde o to, respektive na té speciálce, aby jsme dělali co nejvíc chyb. Takže ve finále i já jsem tam, když dostanu tu ruličku, co tam navíš do toho, tak seš prvnička. Tak seš začátečník. Tak ono dřív to bývalo tak, že ty ruličky dávali večer předtím, že jo? Mm-hmm. A dneska tu ruličku dostanete víceméně kdy? Hen 20 minut před tím startem. 20 minut, že jo, jsem to chtěl říct, asi půl hodinku před tím startem. Takže vlastně jako ty máš jako tak maximální šanci si tam navinout a jako projít si tu nějaký etapu. Nějaký drobný, když se takhle navineš, nějaký drobný detaily tam můžeš kouknout, jo, jasný. Ale v úzovkách ty dostaneš tu ruličku a jenom co víš, ty nevíš, jak ta trasa vypadá, jasný. Ty máš jenom ten svůj systém, jak si to prostě tam odpočítáváš nebo jak si to ladíš s těma přístrojema, jo, jasný. Ale ve finále dostaneš ruličku a všichni jsme na tom stejně. Nikdo neví, kam má jet. No, říkám, to je ten rozdíl, že jo, protože bývaly doby, kdy to dostali dopředu. No jasně, mapmení jim to tam načárali a to jsme viděli, viděl jsem Hondu, jak to tam měla v tankovačce, ty vole, takhle otevřený. Zkratky, že jo, a prostě všechno, takže tohle to se odbouralo a opravdu dneska teda ty kluci musí jako všichni jet, ať už na oči, nebo prostě na to navigování. Ty předpokládám, že tím, že jedeš ty desátý místa zhruba, tak už tam nějakou tu čárku máš, ale jako se na to nedá spolehnout. Tam se na to nedá spolehnout. Právě, no. Když bys jel 20, dokáže se spolehnout. 30 už. Pamatujeme si, kdy to byl loni nebo předloni, že jsi vlastně na jeden den startoval snad první, druhej, protože se tam nějak otáčelo to pořadí. A trošku tě to vytrestalo, že jo? No ono to vytrestalo hlavně tam ty, co mě potom předjeli. No tak... Protože ty to zavedli úplně nikam jinam. Jasně. Ty to zavedli úplně jste nikam asi 10-15 minut. A hledali jsme tam jeden waypoint a byli jsme tam snad 3/4 hodiny jsme ho hledali. Jo, takže jako tam to bylo, ale... Že to tak jednoduchý, že jo? Ale jako hele... Navigovat. Třeba když jsem odjížděl 10, tak 9 lidí, najednou se ta stopa v těch, jakoby v těch šutrech, tam se ztratí. Jasný. Tam se úplně ztratí. Tam ji najednou nevidíš. A přece jenom odehrávají se tam různý taktický boje, že tento zavede z toho týmu, si řeknou, já na 20. kilometru dejte si bacha, to zavedu jinam, protože jedu na tu jedničku. Jo, takže ty musíš hlídat, jako v tom vepředu musíš sakra hlídat. Takže se takhle ještě taktizuje, jo, takhle taktizuje. Tak pochopitelně, když má někdo, jakoby, když je někdo v těch továrních týmech, máš tam 5 jezdců, mají jasnou jedničku od 8 etapy, na koho tak pojedou. Trojka, to někam pošle jinam schválně. Přesně, no tak jakoby třeba ten co je v tom týmu nejhorší, ale povedla se mu třeba ta etapa předtím, jo, tak prostě to řeknou, protože pochopitelně chtějí, aby vyhrál ten jejich tým, tak pochopitelně si řeknou, já nevím, hele, ve 20. kilometru hlídejte si to, tam trošku tam udělám větší něco se tam udělá, nějaký, aby jsem tam vám odehnal ty soupeře z jiných týmů, aby tam ztratili, protože Dakar loni 45 vteřin rozdíl.
mezi prvním a druhým. Jo, takže tam se taktizuje a tam je fakt jako hrozně moc taktik. Tam se fakt jako taktizuje, jo. A pochopitelně, když už jedeš ten 30., tak už i ty kameny máš takhle jakoby načechraný, jo. Jasný. Tam už jakoby už se tam dá, už se dá stopovat. Ale zase na druhou stranu pochopitelně, když tam nejsi potom v tom rollbooku, jo, tak tam máš různý takový ty pastičky, co ti tam zase to ASO přichystává, když to neodvíjíš a nevíš, tak tam máš ty 50, 30 v té etapě. Jasně. A dostaneš penalizace. Speed limity. Hmm. Většinou, kdo má ty penalizace za speed limity, tak není v rollbooku, nebo jo, nebo jako nebo nesleduje třeba ho, nesleduje tak, ho. Prostě, no. Není na to připravený, že to na tom kilometru přijde. Ale pak jsou tam taky vykřičníky, že jo, jsou tam jako velký řeknu, může tam být řečiště s velkým schodem a tohle. A to musím říct, prostě se musí sledovat ten a to musím rollbook, říct, jo, nejde věci jenom na oči. To musím říct, že to je dobrý, že tam zase na druhou stranu, když jsou tam ty dva vykřičníky, je tam ten velký problém, i ty tři vykřičníky, tak ti to pípá, ten Sentinel. Že na to upozorňuje. Jo, 90, pí 90 metrů před tím problémem. Jo, že teda. A většinou teda, což musím... Tak to je posun, protože samozřejmě, jako jak vy letíte, tak to asi nestíháte úplně všechno jako sledovat, že jo, takže... Já vždycky musím jedeš být... Jedeš spíš na uši. Ne, vždycky musím být v tom rollbooku, protože tam jedeme tak rychle a musíš si to hlídat. Ten rollbook, která je pro mě momentálně jako fakt stěžejní, protože já se třeba na ten rollbook kouknu, jo, a když tam máš třeba nějaký hub, jo, a ty nevíš, co za tím hubem. Jasně. Ale v tom rollbooku to je zaznamený, že tam je třeba lehká leva. A to jsou ty detaily, co ty potřebuješ sledovat. V tu chvíli ty víš, že si to najdeš trošku víc doprava a točíš to, že tam bude leva. Posílal. Jo? Takže on ten rollbook ti fakt jako napomůže k tomu, když jsi v tom rollbooku, tak ti napomůže, byť tu trasu nevíš, co tam je, ale můžeš si ji načíst. Jasný. Jo, co tě tam čeká ještě zatím. Jo, že tam je třeba vždycky tam mají ten submit, jako jo, tu bouli. Jo, a přesto je třeba takhle a je tam lehká šipka. A když je to rovně, tak je to v pohodě. Ještě je tam třeba káp, že u to. Jo, takže jakoby ty detaily ti potom dělají to, že ty víš jakoby, tak jakoby snažíš se jakoby co nejvíc jako čerpat z těch informací, že tam něco přijde. Jo? Takže jakoby, a není to jenom, jak jsi říkal, o těch vykřičníkách, jo? Je to prostě i o těchhle těch jakoby aspektech dalších. Jo? A to je prostě hrozně důležitý být v tom rollbooku. A my jsme teda letos, ta 30 závodníků jela teda jenom ten papírovej, jo? Hodně lidí, jaký je rozdíl mezi papírovej tabletem. Říkám to jednoduše, za mě fabriky si vybrali papírovej, protože loni 45 vteřin rozdílu mezi prvním a druhým celkově. Ne, oni nemůžou ztratit, že se jim tam ten rollbook najednou vypne, třeba na 10 minut. Yes. Nebo jim tam spadne software. Jo? Mm-hmm. Oni to testují na těch klukách vzadu, kde mají tu cestu. Yes. Jo? Protože tam, když se ti vypne, u těchhle těch kluků, když se ti vypne rollbook, pochopitelně, každý můžeme padnout, zničí se ti ten, ta papírová věž, jo? Ale furt máš jako fouzovká papíry, když to je potom jako zbytečný. Jo? Když to nestíháš potom, no, že sledovat, takhle, jo? Převíjet si to v ruce. Takže jakoby tam u toho tabletu ještě furt může tam být rána. Tam máš plno spojů, který se ti vysypávají. Kluci třeba taky říkali, že jako blbě třeba při některých úhlech od sluníčka se to blbě vidělo, jo, ten display. Takže, ten odlesk. Takže oni asi pravděpodobně pořád ještě budou vyvíjet i to, aby to mělo dobrou svítivost a tyhle další věci. No, ale zase, aby jsme to zase úplně nehanili, ten rollbook, jo, ten digitální. Ten digitál, no. Je super, že tam je všechno na jedné obrazovce. Tak. Víš, že já musím sledovat plno těch, když to řeknu, těch přístrojů, aby to takhle zjednodušil. Tam ty RTF-ky, a já pak ještě jasný. Musím ještě v té navigaci koukat dolů na GPS-ko, jestli to sedí. To je super. A to je jako zase vůzka dobrá cesta, že tam je to všechno v tom tabletu a všechno máš ty oči, jenom se jenom takhle lehce niance děláš očima a ne takhle a nemusíš dělat hlavou. Jo? A druhá jakoby, je fakt jako velká výhoda je to, že my musíme navíjet ten rollbook před tou etapou, těch 20 minut. A oni si jenom zadají kód. Tam se zadáš kód, dym a mají tam. Jo. A v těch tankovačkách, protože letos se to stalo, jak to byly ty dlouhé etapy, tak jsme dostali třeba dva takovýhle rollbooky. Dva, takže v tankovačkách musíš přijet do tankovačky a vyměnit si ten rollbook. Jasně. Jo, a na to, když máš 15 minut, tak se v té tankovačce musíš natankovat rollbook, tak má to docela fofer. Odvinout starý, navinout novej. Takže jakoby, oni to chtějí zase takhle jakoby pro nás jako zjednodušit, což je dobrý, ale
v uvozovkách všichni ty fabricky tlačili na ten papírový a myslím si, že to je z tohohle důvodu, aby nestratili, protože oni tam musí být v té navigaci 100%. Tam nemůže, aby ten notebook najednou zasnul. Nebo ten notebook. A to se ti u papíru naštěstí nestane. To se ti nestane. Pokud nehodíš tu nějakou krysu velkou, aby si to rozbil. A i tak se nezasne. I tak se nezasne, ale už se pak blbě odbíjí. No, to je vlastně i kluci říkali, co jeli s tabletama, třeba i Malemoto, že jako vlastně zase dobrý, když si to už opravdu jako přesně naučíš, ve kterém rohu máš kap, ve kterém rychlost, ve kterém vidíš waypoint a vlastně, že ti skáče pořád ten rollbook do toho středového okýnka, vždycky vidíš jeden před, jeden po, že vlastně přesně nemusí se moc jako o to převíjení starat, můžou se vrátit a tohle, tak. I když přesně chvilku mi nefungovalo tlačítko, třeba David Babišku říkal, že jo, a vlastně, že musí jako nešlo se vrátit, že jo, něco přejedeš a potřebuješ se vrátit, a zrovna mi to nefungovalo, takže jako samozřejmě v tom digitálním tabletu, když se něco podělá, no, tak prostě je to průšvih. No. Jo, tak prostě je to tak, v tu chvíli jako už jedeš na oči. No, a přesně. Ono tam máš ještě v tom tabletu si můžeš vybrat, mám za to jako tři designy toho, kde to chceš mít. Jo, takže v tomhle to zase říkám, v tomhle to je to fajn. Jo, v tomhle to je to fajn, je to, máš to všechno na takovýhle desce a jenom těma očima jenom niance dáváš. Jo, takže to zase fajn. Jo, tak někam se to posunuje vždycky, že jo, všechno. No. V autech už to vlastně jedou, i ta špička, že jo, mají tam dva tablety na vejšku, že jo, a jedou, no. Takže tak prostě. V autech oni tam mají hodně těch držáků, který to fixujou, hodně těch. No a to je taky další věc, že jo, že on ten tablet je poměrně těžký a na té věži kluci hodně řešili to, že jim odcházely ty slam bloky na tom, co to drželi, to se má utrhávalo, protože že jo, přece jenom ten lehoučkej papírový rollbook je něco jiného, když tam najednou dali prostě 3-kilový tablet, jako, jo, protože musí být odolný, že on je zadělaný fakt jako vlastně v kejsu. No, tak jako vývoj je vývoj. No. A jak vidíš ty vývoj teda těch dalších let, jak dlouho budeš jezdit Dakar, dokud to půjde, dokud se budeš hýbat, jako, nebo jako, ale, jaký je tvůj cíl vlastně postupem, jako seš nějakým týmu teďko, že jo, se kterým jezdíš, teď jste jeli spolu 5 Dakarů, máte podepsanou nějakou smlouvu, nebo prostě kam to jako směřuješ? Hele, Míro, myslím si, že by byla zase jakoby škoda ty fanoušky, když jakoby respektive vždycky je to o penězích, víme to sami. Jasný, jo, samozřejmě. To je číslo jedna dneska. Jo. A byla by asi škoda, ne? Já bych třeba nejezdil, nebo myslím tak si, že jako, to, momentálně jako samozřejmě, to, jako v tuhle chvíli seš jako na nějakým dakarským vrcholu zase, vím, si myslím, že, kdy vím, ještě že, to máš kam posunout. Vím, že je mi 36. Jo. To jako je vůbec jakoby super, že dokážu v tolika letech být tam, nebo být na té špičce po ty dlouhé léta, co jsem, jak motokrose, tak v tom Dakaru, jo. Že to furt jako dokážu někam jakoby posouvat. A mě baví posouvat hranice. Svoje, pochopitelně, asi je normální a je to úplně jakoby, když to řeknu, přírodní, že přirozený vývoj, že prostě budou noví lidi, budou mladší, jo. Ale s mým zábranama, jo, prostě to je přirozený vývoj, ale zase momentálně si myslím, že ty zábrany mám taky docela dost daleko. Jo, taky jako taky jich není úplně asi moc teď momentálně, jo, jako upřímně, že občas říkám, co je to za magora. No, takže i ve 36 letech si dokážu tyhle jako docela dost zablbnout, jo. Jasný. I s mladejma. Takže hele, prostě vývoj ne, jako by nezastavíš. Myslím si, že by byla škoda to jakoby zastavovat. Jo, ještě tak momentálně. Jasně, je to hezky nějak nastavený, že jo. Říkám, to 10. místo ti asi otvírá, řeknu i dveře někam, protože samozřejmě čím jedeš víc vepředu, jsme říkali, to znamená nějaký mediální zájem a mediální zájem znamená, že se líp schánějí sponzoři. Tak to je jako jasně, všechno to hraje spolu. Tak teďko jako zaznamenal si, teď už máme nějakých x týdnů od Dakaru, zaznamenal si jako, že prostě i ty výsledky jako dělají, otvírají ty dveře nějak. Zaznamenal jsem to. Jo? Máme takovou, když to řeknu, máme víc i skupin, jo? Máme jakoby skupinu těch lidí, kteří prostě koukají na ty výsledky, jo? Kteří prostě naplňujou ty výsledky, chtějí tam bojovat, aby jsme byli vepředu. Pak máme takovou tu skupinu těch lidí, kteří to prostě jakoby prožívají jakoby příběhově, jo? Ale musím říct, že obě dvě ty skupiny se pochopitelně prolínají. Mhm.
A musím říct, že ten Dakar jakoby na té popularitě tady prostě stoupá. Jo? Je to vidět, prostě koukal jsem na nějaký čísla, dostal jsem nějaký čísla, jako kolik bylo článků o mně. Ta sledovanost prostě jo? Je daná. No. Musím říct, že jakoby šla opravdu fakt jako nahoru, až mi psali no, o 140%, což je jakoby velký číslo, což je velký nárůst. Jo? A je to dobře, že toto, protože pochopitelně, že když to bude růst na popularitě, tak ty sponzoři, ty partneři vlastně jsou ty vidět, peníze líp, jsou vidět, funguje ta reklama, jo, protože když to vezmeš, my jsme nepřetržitě 14 dní před Dakarem, na Dakaru 3 neděle a 14 dní po, jo, takže my jsme nepřetržitě, když to řeknu, 2 měsíce v roce, fakt jako... Když to řeknu, vidět. Jako vidět. Sledovanost. Jo. Žebříček sledovanosti poměrně vysoko. A plus ještě potom pochopitelně prostě děláme třeba pro různé firmy, děláme besedy, protože já dělám taky besedy, vypravování o Dakaru, jo. A nebo si povídání tady při podcastech. Tak, nebo povídání při podcastech, jo. Takže těch zážitků je, co ty lidi to chtějí slyšet. A sám to víš, těch besed po Dakaru je docela dost. Jo, máme taky jednu spolu, tu máme v v Horšovském týdně, 13.3. Myslím, že tohle budeme vysílat dřív, takže jo. Můžeme pozvat do Horšovského týna. Mišák tam bude ještě s Karlem Trněným, takže no. Kdo jste z Plzeňska, do Mažlicka, tak určitě přijďte. Tak přijďte. Protože já zase dělám pro jeho Čechy, nebo pochopitelně pro celou republiku, když budou lidi chtít, to není problém, tak 22.2., v únoru, 22 únor, tenhle ten měsíc, nevím, jestli tohle to bude před. Nebo... Jo, asi si jo. Myslím, že to ještě stihneme nasadit. Takže 22 únor dělám v Českých Budějovicích přímo. U tebe, jo. Doma. U mě doma a těch besed víš, že jakoby potom Dakaru a takhle jakoby těch povinností, nebo i ty firmy, jak říkám si, tě tak jsou taky příjemný povinnosti, na ty, že na ty slavnosti, chtějí vidět motorku, chtějí vidět pro celý ten tým, pro těch lidí, protože taky to dělám, že mi zavolí, jestli je ta možnost, že mají prostě firmu, jo, anebo prostě lidi, tak jim tam přijedu, udělám jako přednášku, akci, na soukromý akce, jo. Takže těch využití je opravdu hodně. A tak ono to patří k tomu, patří dneska tomu, je to ta show okolo, že bez který to prostě bohužel nejde, bez těch peněz a přesně tak, že ty peníze asi jen tak zadarmo ty firmy nedají, chtějí něco zpátky, to znamená nejen, že jim vezeš logo, ale přesně takovýhle nějaký akce, výstavy a tak dál. To znamená, teď se dostáváme hezky, takový oslý mustek si hodil k tomu, co vlastně dělá Martin Michek, když není na Dakaru, jo? Protože spousta jako lidí to bere tak, jako, že jsou jenom profíci, ale ono taky potom je nějaká normální práce, která tě musí živit během roku, nebo jsi jako vlastně zaplacený týmem, řeknu tak jako od Dakaru k Dakaru a vlastně ti to vystačí, že nepotřebuješ jako dělat jiný aktivity. Já si myslím, že asi ne, že v Čechách to ne, takhle to nemá ne. Moc. Jako nefunguje, lidí. Musí mít ty aktivity kolem. Jasný. Jo? Já jsem dřív říkal, v motokrosu jsem profesionál, v rally jsem amatér, jo, takže musíš mít... Až si trošku odeště, nebo ne, máš? Mám takovou tematickou, jo? Jo, tematickou. Aby se tady cítil, jak nějaké. A musíš prostě, prostě nelze to... To je ono, co dělá vlastně teda Martin Michek jako ty zbylých, řeknu, 9 měsíců, když se bavím o tom, že Dakar je 2 až 3 měsíce intenzivní práce před, Dakar po, tak pak je ještě 9 měsíců, kdy musíš nějak fungovat, musíš se nějak živit, jak, čím se bavíš, máš rodinu taky, že jo, která asi by tě chtěla občas mít doma. To je druhý Dakar teda, no, takže vždycky, teď jsem byl na Dakaru a manželka mě psala, nebojí se, začíná ti druhý Dakar. Další Dakar. Takže další Dakar mám takovej, takže letos teda, jak jsem vždycky říkal, myslel jsem si, že si jedu jakoby udělat prázdniny na Dakar, tak letos to nebyly prázdniny. Letos si občas jsem si říkal, že by jsem chtěl být doma. Jo. Ale hele, je to prostě to, máš pochopitelně hodně svých aktivit, hodně svých, jak jsem říkal, buď máš nějaký besedy, buď pro někoho děláš nějaký akce, jo, anebo mám svoje věci. Mám tréninky, ty hodně pracuješ s dětma, že jo? Hodně pracuju s dětma. Když to řeknu, každý týden máme motokroužky a ten motokroužky je to, že se to rovná prostě pojď si udělat zábavu a snažíme se formou zábavy tě učit na motorce. Ty nejmenší, od těch nejmenších. Prostě ukázat malinkou tu cestu formou zábavy. Já to říkám, motokroužky
není trénink ani soustředění. Tam chci, aby přišli děti, prostě, co přijdou z ulice, zajezdili si u nás, zajezdili si s námi a chci, aby je to bavilo. Protože rodiče můžou dát děti na keramiku, na tenis, anebo tady přesně k Myšákovi do motokroužku. Přesně tak. A to máme každý čtvrtek ve finále v Rovným u Českých Budějovic. Máme takovou tratičku. Takže to máme každý týden, tohleto. To je prostě, dneska už bych se to bez toho nedalo představit. Jasně. A, no co, a hrozně mě to nabíjí, prostě, když tam přijdou noví lidi, jo, noví dětičky. Od jakého špuntu to děláš? Hele, jako od tří let. Od tří let. A do? Hele, máš do těch, dejme tomu, do těch 14-15. Až tak, jo, takže jo, takový rozptyl. Takže máme rozptyl, pochopitelně to máme poskládaný po skupinách. No a potom dělám soustředění, které budu mít teď, týdenní. Vždycky dělám předsezonní soustředění týdenní. Budu tam i v Maďarsku, mám takový obrovský resort, kde prostě všechno tím jezdcům, pilotům udělám na klíč. Jo? Mm-hmm. Po jídla, po ubytování, po tratě, po úplně všechno. Každý si tam může nabodelovat, může přijet se ubytovat přímo do apartmánu, anebo mu tam dám hned vedle hlídaný parkoviště, může přijet s karavanem. Jo, sobě nějakým. Jo? Bude nás tam třeba, mám tam nějaký stanovený limit. A to je jo? Jako předsezónou, jo? Ty to daty. Je předsezónní soustředění, jasně. Takže to zrovna teď mám od 2.9.3., jo? Kde budeme týden v Maďarsku, mám tam pronajatý tratě, přímo pro nás, uzavřený. Jo? Máš to plný? Nebo ještě plný, se můžu? Plný. Už se už tam už nikoho to nevymeš. Neudláme na to. Příští rok až. Takže to je další nějaká součást a pak teda už začne sezóna motokrosová, která tě jako vlastně je to v části, jsi profesionál motocross pořád, takže ta tě jako vytěžuje potom během sezóny. Pochopitelně to máš ty víkendy vytěžený, když tam jsou ty víkendy volný, tak mám ještě soustředění v Čechách, tomu říkám, jako fakt jako zase soustředění, jako to je to Maďarsko, to je už zaměřený opravdu na nějakou trošku fyzičku, aby jsme se hejbli, předávání know-how, užili termály, jo, v tom Maďarsku. A když to řeknu, dělám tak 3-4 soustředění ještě za rok, jakoby třídenní. To je pátek, sobota, neděle, jo, kde se plně učíme, plně techniku, makáme, protože já si myslím, že technika je potřeba opakovat, že není jenom furt jako jezdit za jedním cílem. Opakování matka moudrosti. Přesně tak. A takže to je další aktivita, plus mám další aktivity, že mám svoje soukromí tréninky. Jo, to mám každou středu, svoje soukromí tréninky. Plus pochopitelně do toho se respektive dělám i nějaký obchod, protože máme e-shop doma, jo. Takže prodáváme motorkové věci. Vlastně, takže prodáváme po e-shopu, takže jako opravdu těch aktivit. Nenudíš se. Ne. A do toho ještě teda ta rodinka, jo, ten, ano, do toho mezi rodinka. Tím ten celoroční Dakar s tou rodinou, jo. Tak. No. Máš dvě malé děti. Stíháš si je užívat? Hele, stíhám. Snažím se opravdu. Já nechci, aby mi to uteklo úplně mezi prsty. Všichni říkají, a my jsme něco dělali, uteklo nám to mezi prsty, tak chci opravdu ty nejmenší, a teď to vidím prostě na toho, u toho malýho, tomu jsou 4 roky, malý je jeden a něco, jo, jasně. Ale už i ta malá začíná být fakt jako srandovní, jo, a v uvozovkách snažím se tam opravdu ten čas trávit s nima a věnovat jim ho, no, taky, no. No a pak už je to nějaký konec motokrosový sezóny, někdy září, říjen. Pak ještě píšu knížku. A to ještě jsem další? Psal, to jsem psal 2 roky, ne? To, co jsme říkali na začátku. Jo, co jsi psal, jasně. O tom to, co už napsal, já myslím, že už píšeš další. Ne. Hele, dva roky, dva a půl roku mi to trvalo to napsat a musím říct, že to je, není to prdel, je to normálně peklo. Je to fakt jako peklo. Já to trošku znám. Takže. Je to peklo, je to jako, není to, smekám před každým, který napsal knížku, fakt jako musím před ním smeknout, protože těch momentů, co pak musíš dát pryč, nebo přindat, vyndat, jo. Pak aby si to připomenou, když si k tomu chvilku nedostane, jako, že jo, aby se s nebo pak. Pochopitelně máš, teď dostane, já jsem k tomu dostal toho spisovatele, takže ten to korektuje, jo, nějaký, jo, ten to prostě všechno redukuje, vymazává, tohle není knížka. Takže 2,5 roku jste jí stavili, jo, tu knížku. No, a říkám, tak jako pak je tady teda konec sezóny, někdy kolem září, říjen, motokrosový, a pak už se zase začneš věnovat víceméně Dakaru. Furt jdeš. A furt jdeš. Jak ve vrka bubnu.
Takže doufujeme, že pojedou i podcasty a že se tady uvidíme zase za rok, ne? Přesně tak, ne? Přesně tak. Hele, Mišáku, díky, vykopli jsme to, myslím, dobře a mám tady ještě takový překvapení, ještě jako soutěž, jo? Aby jsme trošku, protože doufám, že jich natočíme víc těch podcastů, tak aby jsme si vždycky na konci sezóny řekli, jako, kdo z vás je nejlepší a ten dostane ode mě nějakou zajímavou... Ty jsi nejlepší, ne? No, tak já soutěžit nebudu, budete soutěžit. Ale jsi nejlepší, jo. Hele, Žáku, díky moc. Hele, děkuju moc, děkuju moc. A... já doufám, že se to bude líbit, no, že si to lidi, že si nás lidi najdou, že tě budou slekovat Dakar mobilem, mě budou sledovat na Instagramu. Tak ty to taky sledujte určitě nás dílí, že jo. Tak to je taková ta největší podpora, když se sledujou. Přesně, přesně. Děkujeme moc. Jo, proto to děláme, přesně pro vás. Tak jo, díky moc, ahoj. Ahoj. Takže Mišáku, jo, teď je tady ta soutěž, aby jsme vás mohli nějak ohodnotit a když něco vyhraješ, tak to spolu propijem asi. Fakt jo, takže peněžní, jo, takže já se budu snažit. A nebo to bude ta, víš, jak jsi viděl tam jo, tu lahvičku. Aha, třeba. Lahvička, jo, já něco vymyslím. Takže, znáš tyhle? Já nepiju alkohol, ale musíš myslet něco jiného. Sakra. Dobře, tak juice. Dobře. Nebo nějaký arabský nápoj. Chalíb zanžabil, znáš? Ne. Tak jo. Tak ginger dobře. Milk. Jo, to znám. Tak jo. Tak, to mi teda nechutná. Tak to vypiju. Hele, takže znáš to, ne? Znám to, znám takový to. Ty reakční doufám, světla. Doufám, jo? To... budeš mít minutu, my ti to stopne. Doufám, že nás to bude sejmávat dobře. Jo, sejme tě to. Máme tady krásnou tematickou nástěnku, jak jsi si všim. Ne, takže pojedeš minutu, stoupneš a bum, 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 jedeš. My ti to stopneme, to znamená, znamená ti to, kolik správných, a odečtem ti, když špatně, jako veme špatnou barvu. Chytáš modrý, chytá modrý, že jo, říkám to správně, chytá modrý. Nejsou to, jsou to jenom takovýhle ty, viď? Nejsou ano. To na dotyky. Ne, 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 je to jenom jako aha. Před to, jo, a před to hodíš ruku, před to hodíš ruku, jo, a jedeš doufám, a minutu. To nezaznamená s druhou rukou. No dobře, jdeme dál. Tak chceš jednoručit? Ne. To je na tobě ta taktika, jo? Musíš být připraven a, okay. A jedst, jo? Tak jdeme, nebo? A jedeš minutu a reakční čas, to je takový úplně poslední jako no. Bod, kdy ti to zaznamená průměrný reakční čas, to znamená, jak se světlo rozsvítí a ty, než to tam dáš, tak je reakční čas. Já to jdeme na to. Já to nepotřebuji pojď, vědět. Pojď, jsi hrozně pojď, dlouhý. Pojď, stačilo pojď. Mi říct, stačilo mi říct. Mačkej, ne, mačkej. Nemačkej, máš na to šahej. Máš na to minutu. Hele, ošahej si to, a modrý chceš. Světlo. Minuta jo. A modrý světlo. Tak, a pojď do toho. Stačí, šup, stačí. Šup. Tak, počkej. Takhle? Jo, připrav se, hrajem. Tři, dva, jedna, stop. Přesně minuta. Tak. No, teď už to bylo lepší. Byl jsi jako dobrý, člověče. Já jsem ti do toho nekecal, jak jsi viděl, jo, aby si se mohl soustředit. 30 vteřin by stačilo. Se zapotil, vej? No, trošku. Tak kolik jich máme? Hele, 95. Dobrý, já nevím. To je dobrý, to je dobrý. A failu 8. 8, jo. To znamená? Minus? 95 minus 8? 87. Správně, 87 je tu výsledek. Děkuju. Tak jo, chlape, hele, já ti dík. Děkuju. A jsi první, to znamená, my ti dáme na tabuli. Jako prvního. Jako prvního. Aspoň jednou budu někde první. A pak budeme moc dávat před tebe nebo pod tebe. Kdy to budou ty další, aby nebyl druhý. Ale já si myslím, že budeš jako vysoko, protože fakt to bylo dobrý, fakt to bylo dobrý. Hele, tak ještě jednou, chlape. Díky moc. Díky moc za podcast, díky. Parádní, hezký pokec a vidíme se, jo? Jo, čau. Díky, čau. No a to je všechno. Super. Hlavním partnerem dakarských podcastů je značka Ivar CS.